Takže dobrý den, já vás všechny moc vítám na dnešní akci DigiZoom, kterou pro vás organizuje Národní pedagogický institut České republiky v rámci aktivit z Národního plánu obnovy. Máme před sebou 2 hodiny setkání, které vzešlo z hlasování účastníků minulé akce a zároveň z hlasování interních konzultantů, lektorů a kolegů ze škol. Budeme se dneska bavit o tom, jakým způsobem inovovat anebo vybavovat učebny, ať už pro nějaké badatelství, polytechniku, robotiku, cizí jazyky, prostě vše možné činnosti. Akce je specifická tím, že my vám za NPI a různé partnerské organizace na začátku řekneme nějaký úvod, jak se na tu problematiku koukáme, co víme a nevíme, a pak jsme dali prostor v dnešním případě 6 organizacím, většinou firmám a dodavatelům, kteří pomáhají školám právě se stavěním a vybavováním učeben. Akce má velmi, nebo i tak, jak online formát dovolí, tak akce by měla mít nějaký neformální charakter. To znamená, já jako moderátor vás budu vybízet k otázkám, ať už do chatu nebo přímo na mikrofon, a snad tam zbyde na konci čas i na nějakou diskuzi. Moje jméno je Petr Naskev, NPI působím jako konzultant a lektor, zároveň můžete znát z DigiKoalice, což je platforma, která od roku 2016 propojuje organizace na poli digitálního vzdělávání v České republice. Chci vás ještě upozornit, že celá akce bude nahrávána, ten záznam bude potom zveřejněný na YouTube NPI ČR a tím pádem i pokud nás třeba někdo nestihnete celou dobu, budete muset odcházet, tak pak akci uvidíte ze záznamu. Tak, já bych chtěl moc poděkovat všem, kteří se na přípravě podíleli. Zeptám se tady do režie Petra Polívky, našeho koordinátora IT guru, který s vámi komunikoval při přípravě s firmami, paní Táně Feketové, která koordinovala celou akci, a ostatních lidí v týmu. Jestli teda můžeme začít, všechno je připraveno. Petře, nějaké technické problémy někde? Všichni se připojili. Všechno připraveno. Všechno připraveno. Tak pojďme do toho. My jsme na začátku vám chtěli ukázat, vlastně když jsme přemýšleli o tom dnešním tématu, tak vám chceme představit koncept takzvané učebny budoucnosti Future Classroom Lab, který v rámci aktivit European Schoolnetu je možné vlastně už leta vlastně vidět v rámci bruselského sídla této organizace. A já vám za chvilku pustím ze záznamu krátký rozhovor s paní Petrou Boháčkovou ze základní školy Čakovice, která vlastně se touhle učebnou inspirovala. Já na to, abych vám řekl, o čem budeme se bavit, si nazdílím ještě tady obrazovku a vlastně jakým způsobem, jak ta učebna vypadá. Je to vlastně takový koncept. Je vidět moje obrazovka, Petře, prosím o potvrzení. Je to takový koncept, kdy vlastně prostor učebny se skládá z různých zón, kde vlastně zvedáme to téma, jak mají vlastně aktivní být žáci v rámci vlastně výuky a práce ve třídách. Takže vidíte, že ty zóny, já to tady překliknu, ten odkaz na to, co vám teď ukazuju, vám samozřejmě pak dáme do chatu a do podkladu. Je tam nějaká zóna, kde žáci interagují, jsou účastní nějakého výkladu, pak tam mají zónu, kde můžou bádat. Je tam zóna, kde můžou vyvíjet různá řešení, řešit problémy. A je to vlastně jenom tak jakoby popsaný ten koncept, aby vlastně jsme mysleli na to, že v tom prostoru pracujeme s různými jako s různou aktivizací těch žáků a dětí. A já doufám, že tohle se bude linout tím dnešním setkáním, i když jsme vlastně v digitálním projektu, tak možná dneska budeme hodně vlastně si zvědomovat to, jakým způsobem vlastně nám žáci při hodinách ve škole, při výuce pracují a jak to podpořit nějakým vlastně uspořádáním těch učeben. Takže já, jestli dovolíte, bych teď vypnul tady to video, které jehož odkaz teda teď dám i do chatu, a rovnou vám ukážeme ten rozhovor s paní Boháčkovou, která vlastně vás případně zve i do své školy a můžete s ní nějakým způsobem sdílet to, jakým způsobem s tím pracuje. Tak. A takhle virtuálně Petru Boháčkovou na naší dnešní akci DigiZoom. A Petro, já vím, že ty se dneska nemůžeš připojit, ale díky, že jsi udělala čas a že jsme takhle mohli předtočit ten rozhovor. Já mám na tebe jednoduchou otázku, kdy jsi poprvé seznámila s konceptem Future Classroom Lab a co to způsobilo tehdy tvé učitelské práci, jestli jsi pak hned šla za paní ředitelkou a začali jste přestavovat učebnu,
jestli nějakou historku z natáčení pro nás nemáš. Děkuju. Tak dobrý den. Tak historku mám, ale nedokážu ji úplně přesně zasadit do nějaké té historie. Dostávám tuhle otázku, kdy jste s tím začali často a často si říkám, že bych měla se jít a vyhledat pořádně, kdy to bylo. A už to bylo před mnoha lety, bych asi řekla, před několika lety, tak řekněme třeba před 7 lety. A berte mě trošku s rezervou. Tehdy jsem měla možnost v rámci nějakého projektu se podívat do Bruselu, do té bruselské Future Classroom Lab, do té matky všech Future Classroom Labů v Evropě. A moc se mi tam líbilo, když jsem se vrátila zpátky, tak jsem potom u nás ve škole každému, kdo to chtěl poslouchat, povídala. A hned asi za půl roku se nám tam podařilo jet společně s panem ředitelem. A když to viděl i pan ředitel, tak se rozhodl, že takovou Future Classroom vybudujeme i u nás. Začali jsme jednoduše třeba jenom změnou nábytku, který jsme v té třídě používali. Já ještě teda musím říct, že my jsme velká škola a každý rok nám pořád přibývají děti, takže nám pořád ubývá místo, tak pro nás bylo dost zásadní to rozhodnutí si říct, že tahle třída bude jako Future Classroom Lab, budeme ji držet jakoby stranou a ne jako třídu pro nějakou kmenovou třídu, pro nějakou třídu, tak to pro nás bylo dost jako důležitý se takhle rozhodnout. Tak vyměnili jsme nejdřív jenom nábytek, dali jsme tam stoly, které jsou lehký, když je chci dát pryč, tak prostě jednoduše odstrkám. Jsou tvarovaný do nějakého šestiúhelníku, tak zase se dají variabilně přestavět do nějakých hnízd, kde pracují skupina, nebo je můžu dát do nějakého velkého kulatého stolu, můžeme sedět všichni kolem nějakého stolu, nebo je můžu dát všechny pryč a můžeme třeba sedět jako v kyně, když si dáme takhle židle. Židle jsou taky stohovatelné, takže se dají dát stranou, takže já vlastně si ten prostor té větší třídy můžu uspořádat tak, jak chci. Když se pojedete podívat do toho Bruselu, tak tam najdete, možná si už Petře o tom mluvil, že ta bruselská třída je rozdělená do několika zón. Ty zóny se různě jmenují, jmenují se třeba create, vytvářej. Tak v té zóně najdete prostě v tom místě, kde ta zóna je, najdete různé videokamery, green screeny, mikrofony, věci, které můžete použít pro natáčení videa. Je tam jiná zóna, která se jmenuje Present, jako prezentuje, a to je zase místo, kde se může shromáždit celá třída a kde vlastně můžete pracovat celou třídou a nějaké skupiny můžou prezentovat, co se jako naučili nebo dozvěděli. My jsme si řekli, že to takhle úplně dělat nechceme, ale zóny bychom zachovat chtěli, takže vlastně jsme jenom upravili zase trochu podlahu, dali jsme tam lina různých 4 různých barev, takže jsou tam vlastně 4 zóny barevně odlišený, ale neřekli jsme, že tahle ta zóna je tak pro tohle, tahle ta zóna je pro tohle, to záleží na učiteli. A to z toho vlastně plyne moje první doporučení, pokud si něco takového budete dělat ve třídě nebo ve škole, přemýšlejte o tom, aby ten prostor, ten nábytek, ale i třeba ty věci, které tam používáte, aby byly nějakým způsobem flexibilní nebo mobilní. My sice v té třídě máme uskladněné všechny iPady, ale prostě nechceme, aby se ty iPady používaly jenom v té třídě. Takže učitelé si normálně dojdou do Future Classroom Lab vypůjčit iPady, naloží si je do kufru, do takových těch, kterými normálně letíte na dovolenou a odvezou si je do své třídy nebo klidně ven, tam, kde to chtějí použít. A vlastně my takhle se snažíme vlastně vytáhnout zařízení ven, vytáhnout děti ven a vytáhnout vlastně i tu myšlenku té Future Classroom Lab mimo Future Classroom Lab, to znamená, chceme si ukázat, že se vlastně můžeme učit i na chodbě nebo prostě před školou, když je to potřeba a když je to nějakým způsobem vhodný. Mě zajímá, tak jak jsi to hezky popisovala, tak vlastně z toho vyznívá, oni vlastně technologie tam teda nejsou středem pozornosti, ale zároveň ten prostor je připravený tak, aby se jako staly nějakou součástí. Takže mluvila jsi už o tabletech, o možnosti, řekněme, s multimédií pracovat. Je teda ještě něco, co třeba nějak aktivně používáte z hlediska digitálního vzdělávání? A napadá mě i vlastně po covidu, jestli jste třeba reagovali po covidu na nějaké věci, hybridní výuka, vzdálené připojení do třídy nějakého žáka, který to má na ní ve škole. Jenom jestli ještě bys takhle za sebe shrnula, zreflektovala,
co za technologie. A pak si myslím, že stojí za to, až se s náma budeš loučit, říct, z jaké školy jsi, případně kde tě můžou lidi potkat a klidně nám prozrať, kde píšete s kolegou na blogu všechny typy do digitálního vzdělávání, ať můžou naši posluchači zůstat dneska s tebou v kontaktu. Tak díky. Tak, technologie, které tam máme, už si vlastně hodně popsal. Máme tam iPady, máme tam různé druhy robotů. Jinak, pokud byste se chtěli podívat, vlastně, které všechny technologie máme, tak máme stránky webové zošečakovice.cz a tam je záložka ICT, tak když si rozkliknete tu záložku ICT, tak tam vlastně je seznam všech věcí, které v Future Classroom Lab používám, ale vlastně i mimo ní. My se snažíme vlastně do digitální technologie, do výuky zařazovat prostě tak, abychom nemuseli říkat, že je to zpestření výuky, ale prostě, že jsou nasazený v tu chvíli, kdy je potřebujeme, prostě bereme iPad, v jinou chvíli potřebujeme, bereme robota a neříkáme, že zpestřujeme, prostě měříme rychlost robota ve fyzice, když probíráme rychlost. Tak to je to, co ve Future Classroom máme. Měl jsi naprostou pravdu v tom, že ty digitální technologie ale nejsou to nejdůležitější, je to opravdu prostředek a fajn prostředek, ale důležitá je ta pedagogika, změna nějakého přemýšlení. Tak, jak máme tu Future Classroom uspořádanou, my tam máme ty stoly vlastně zatím, vždycky na začátku hodiny tam stojí jakoby v těch hnízdech, to znamená, děcka si sedají jakoby do skupin. A když já si tam teď postoupnu a budu 45 minut něco vyprávět, tak prostě ta hodina se po 10 minutách úplně rozbije, protože oni nevydrží těch 45 minut takhle v takovémhle uspořádání, jakoby sedět a mlčet. Naopak tohle uspořádání podporuje právě tu spolupráci ve skupinách. Učitel už prostě při takovém uspořádání není nějaký ten, který tam hlásá tu věčnou pravdu, ale takový, který jim ve skupinách pomáhá, vysvětlí, zkontroluje něco, co třeba dělají a tak. Takže to je asi takhle. Co nám zbylo po covidu? Určitě není žádný problém. Všechny děti mají, my jsme použili Microsoft Teams, takže všechny děti mají Microsoftí účet, všechny děti mají Microsoftí e-mail. Určitě využíváme setkání pomocí videokonferencí mezi učiteli. Už nemáme, jak jsem říkala, nás je moc, tak my se nic moc nevejdeme, takže my jsme vlastně tohle dost uvítali a scházíme se třeba online aspoň jednou měsíčně, takže takovéhle věci určitě není problém, když se nějaké dítě chce připojit, protože je třeba nemocné. Mně nebo do mých tříd se to zatím nestalo, ale určitě, pokud by to tak bylo potřeba, tak to samozřejmě uděláme. Na druhou stranu si vždycky říkám, my pracujeme hodně v těch skupinách, tak si vlastně nejsem jistá, jestli by to dítě z toho něco mělo, no, ale to bychom určitě řešili tak, až by to nastalo. A jinak jsem teda, jak už jsem říkala, ze školy, která je v Čakovicích, jmenuje se Základní škola a mateřská škola doktora Edvarda Beneše Praha Čakovice. A webové stránky jsou teda zošečakovice.cz. A jak si Petře říkal, tak já s kolegou a kamarádem Slavkem Horou píšeme blog, který se jmenuje dejte mi pevný bod.cz a tam určitě najdete nějaké typy možnosti, jak využívat digitální technologie v různých hodinách angličtiny, fyziky, dějepisu, asi čehokoliv. Tak mě moc těšilo, že jsem se mohla tady s vámi vidět a pokud není nějaká další otázka, tak já se loučím. Petra se ptala, jestli jsou nějaké otázky. Tak samozřejmě, pokud máte na Petru otázky, tak ona se dneska nemohla zúčastnit, takže prosím, pište do chatu a napravím jedno moderátorské faux pas. Teď přizvu pana kuchaře. Pane kuchaři, bude to teď prostor pro vás, že nám řeknete vlastně historii toho, jak v rámci projektu implementace krajského akčního plánu a dalších se daří třeba konkrétně na území Prahy vybavovat různé školy různými učebnami, doufám, inspirované i podobnými koncepty, jako je Future Classroom Lab, ale vím, že ještě nám jako ukážete třeba jiné principy, podle kterých jste ty učebny stavěli. A já během toho, co začnete povídat, vám dáme do chatu odkaz na Slido, kde můžete po celou dobu akce vlastně pokládat dotazy. Ono to tam zůstane i v tom Slidu, můžete tam různě lajkovat,
otázky ostatních, takže kdo nechcete využít přímo tady dotazů v chatu, tak na tom slajdu můžete vkládat dotazy a vlastně případně tam hodnotit otázky ostatních. Teď už bych pozval pana kuchaře mezi nás, poprosím o sdílení obrazovky a pojďte nám říct nějakou historii zajímavých učeben v rámci projektu v Praze. Díky. Tak děkuji Petře za pozvání, přeji všem krásné odpoledne. Mé jméno, jak říkal Petr, je Filip Kuchař. Byl jsem vlastně u zrodu vlastně prvních IKAPů, měl jsem na starosti IKAP 1 vlastně v hlavním městě Praze a tím vlastně, že to bylo poprvé, kdy si Praha mohla šáhnout na nějaký větší peníze, tak jsme to chtěli využít a já jsem si splnil takové dva sny, to znamená přinést, vytvořit lepší učebny s nějakou modernější technikou ve školách a potom vytvořit i vlastně nějaký koncept, který by řešil pro základní školy, protože na magistrát jsem přicházel z městské části, kde jsem tohle s základníma školama řešil, tak vytvořit koncept vlastně nějakého polytechnického vzdělávání a učebny, kde by teda se učili nejenom klasický polytechnický vzdělávání, který chybělo, ale i dotkli se robotiky. Takže Petr mi dal nějakých 7-8 minut. Já jsem si dovolil připravit prezentaci, kterou kolegyně Feketová slíbila, že vám pošle, protože je tam, jsem se snažil do všech na ty stránky tam dát potom veškerý věci. Tak já nejsi takhle prezentace od začátku. Je vidět, Petře, ta prezentace Ano, nějaké tady, jo. děkujeme, skvělé, je vidět, díky. Takže projedu jenom to, co je v rychlosti, takže prezentaci byste měli dostat. Takže co se týká učebenci, byl to vlastně koncept, kdy jsme si vybrali několik vzorových škol a naší snahou bylo vlastně vytvořit v nich vzorové učebny pro moderní výuku. Popis vlastně, pak máte v tom, jak popis, je tam link vlastně, co jsme tenkrát popisovali v řízení školy, tak je tam i na YouTube odkaz, vlastně, kde jsou představovaný vlastně z úvodního představení těch tříd takového, protože ještě nám dobíhal COVID, takže jsme to řešili online, což se setkalo. Dal jsem sem přehled, jak dlouho to vznikalo. Vznikalo to to, že opravdu s partou ředitelů pražských vlastně z různých škol, protože jsme hledali, aby ty čtyři třídy různě koncipované, protože jsme byli ve Future Classroom v Bruselu, ale přece jenom pro potřeby středních škol jsme říkali, že by bylo potřeba, aby ty školy byly sice různě inspirativní, akční, ale přece jenom prostě byly to různé třídy. Takže jsme s partou ředitelů různých škol, aby opravdu každý ředitel s různýma potřebama těch škol odborných si řekl ty své potřeby. Tak jsme 2 roky připravovali vlastně nějaký koncept, co by to mělo mít, nemělo mít. Takže tam je nějaký rychlej sumář. Konečně výstavba byla zahájena v 8.2.19 v rámci projektu IKAP, jak jsem říkal, vzniklo na 15 školách vlastně centra. Z toho bylo 11 středních škol, tam měly 4 centra, potom byly 2 umělecké a 2 speciální školy. Tam ty mají po takové jedné future classroom doslova, protože tam mají opravdu v jedné učebně nakoncipovaný vlastně všechny ty 3 různé třídy. Jinak inspirace CIF se nám promítá, jak teď sleduju, protože připravu pro některé školy projekty IROP vlastně v Praze a s potěšením vlastně můžu sledovat, že inspirace vlastně z těch CIF tříd se nám objevují díky tomu, že vlastně ty různý subdodavatelé, kteří se podíleli na tom budování i v jiných vlastně už školách. Tady jsem vzal namátkou fotky ze základní školy ze Zličínu nebo z Panských Polí, takže to je ten koncept. Tady vlastně je, tam máte popis. To, co samozřejmě mojí snahou je vždy, aby vlastně se do té školy dostal co nejvíc podpory. V tuto chvíli, protože na hlavní město Praha zrušilo vlastně to mé oddělení koncepce a rozvoje s ohledem, že vytvořilo Pražský inovační institut, který vlastně převzal veškeré takové vlastně projektové aktivity, tak jsem vlastně přešel na pedagogickou fakultu, kde jsem vedl už projekt vlastně v IKAP 2 a v IDZ vlastně připravujeme i vlastně šablony pro školy vlastně Future Classroom, Future Books, teda, jak jsem se přeřekl, který vlastně by měli pomoct učitelům si převádět své bývalé materiály pro projektory do materiálu vlastně
který bude fungovat vlastně inspirativně a bude vlastně v těch nových třídách. My třídy vlastně tady pak přehled vždycky nalevo, jsou obrázky vlastně vizualizace napravo, jak pak to dopadlo ve finále. Ve skutečnosti ty učebny byly vytvořeny čtyři, byly vytvořeny vlastně, my jsme nazvali podle barev, tak aby jsme neodradili učitele od toho, že vlastně tomu řekneme jazykovka a žádný jiný učitel jiného předmětu tam nepůjde. Takže jsou vytvořené, takže jsme jim říkali barevně, i když některý už podle vzhledu samozřejmě lákali nebo předem říkají, k čemu jsou asi určený, takže byla červená, žlutá, modrá, zelená. Žlutá potom byla vlastně mobilní, která se dá představovat i na malý konferenční sál vlastně a jsou tam umístěný ty židle, ještě dalších 25 židlí. Jinak ten základní koncept učitele, ačkoliv učební nabízejí různá vybavení, techniku spoření, vždycky jsme stáli za tím, aby zůstalo učitelské pracoviště a ten prezenční prostor se totožní, to znamená, aby učitel mohl přecházet mezi jednotlivýma třídama a vždycky to místo, se kterého se ta třída ovládá, zůstala stejná a neodrazovalo i to, že by tam měl jiný ovládání, veškeré informace vlastně, co tam vlastně fungují, tak naším vlastním cílem bylo, aby se dala aktivně sdílet mezi všema místama, vlastně mezi všema zařízeníma od toho prezenčního prostoru až vlastně po žákovské zařízení. A důležitý pro nás bylo, aby vlastně se mohli vlastně ke koncovým přístrojům, vlastně zařízením připojovat různý další doplňky, různý sondy, protože jeden učitel miluje Wirera, sondy jeden Pasco, jeden tam chce digitální mikroskop. Takže nám šlo o to, aby opravdu na tu zařízenou učebnu, která bude aktivně, možná aktivní výuku digitální, bylo cokoliv možný napojitelný a jakýkoliv software. Možnost realizace a kombinace všech známých výuk, to, co zmínila kolegyně Boháčková, samozřejmě nejenom, aby tam se aktivně pracovalo vlastně v rámci prezenční výuky, ale pro dlouhodobě nemocný děti, aby se mohly připojit hybridně v rámci hybridní výuky a mohly být i aktivní, aby mohly aktivně zasahovat do té výuky, vlastně, která probíhá ve třídě. A samozřejmě s ohledem na stávající stav s porodní populací jsme se snažili aspoň, aby minimálně polovička učeben zároveň naplňovala to, že budou používat jako kmenový. Tady vlastně jsou přes ty koncepty, takže jak jsem říkal, učitelské pracoviště, prezenční prostor stejný. Co se týká toho pedagogického práce, toho té katedry, má tam katedru s dvouma výkonným PC, dva monitory, jeden z jedno vede výuku, na druhý má buď kontrolu nad žákovskýma zařízeníma, nebo se tam může připravovat další aktivity, mobilní vizualizér, který jsme hledali, aby mohl vlastně i, když obejde si žáky ve třídě, aby nemusel chodit nebo posílat a mohl třeba snímat to, co dělají na stole, pokud dělají nějakou aktivitu třeba s pokusem a aby měl výkonnou kameru a mikrofon, tak aby třeba to mohl používat i pro vzdálený přístup a multifunkční tiskárnu. Prezenční prostor vždycky minimálně na interaktivní ozvučená plocha, ideálně druhá mobilní na kolečkách. Samozřejmě i přes kabelové rozhody ve třídě, v každý třídě Wi-Fi point a ve velkých třídách pak násilnou pohybovou kameru a k tomu klopový mikrofon. Žákovský prostor opravdu vždycky by měl být přizpůsobený tomu, co ta škola konkrétně potřebuje, ale vždycky my se na některé drobnosti, který vlastně, aby vždycky ta výuka byla co nejkvalitnější a opravdu byla vždycky aktivní. To znamená, pokud budeme mít třídu, kde budeme dělat přírodovědní obory a budeme tam dělat mít různé sondy, tak kvůli vlastně přesnosti měření mít v těch žákovských lavicích vždycky zavedený datový přípojky, dostatečný případný vlastně třeba z USB přípojky. No a pak, co je v tom posledním konceptu té naší CIV třídy nejdůležitější a není vidět, to je vlastně vždycky, aby opravdu tam byl jinak dostatečný vlastně připravený vlastně ta kabeláž datová. Zde jsme opravdu zjistili, že potřeba, když si najmeme na tom projektanta, tak je vždycky dolíno, aby to konzultoval s někým, kdo dělá, kdo má zkušenost s projektováním
rozvodů vlastně interaktivních různých muzeích, jakoby před prostor nebo v IQ parcí, protože klasický projektant, který dělá domy, vám to není schopný zajistit, aby opravdu jste pak měli tam ten prostor a fungovalo vám to, jak to má. Všechny učebny propojit výkonným serverem a cloudovým prostorem, aby a zajistit bezpečný přístup, nastavit si jasná definovaná pravidla kvůli bezpečnosti a aby byl přístup do jakéhokoliv místa, to znamená ve finále, aby učitel nemoc nemohl případně učit žáky ve třídě. A učebna musí být vybavená vždycky základním softwarem pro správu učebny a nástrojem vlastně autorským učitele. Pak jsem tady vám udělal takový z našich zkušeností zbudování, co je potřeba od dobře připraveného projektu, počítáním se vším, předběžní nějaký termíny, s kterýma se bojovali vlastně při těch x letech a dvou IKAPech, až vlastně nezapomenout po to komplexní pojetí učebny a vždycky doplnitý, a o tom i zmiňoval kolegyně Boháčková taky vlastně, že to je to plus, mít tu bohatou výbavu vlastně pomůcek a těch různých připojených věcí na ty různé aktivity, tak, aby to bylo zajímavé. Tady vlastně jsem dal pár vlastně skenů z různých vlastně učeben, který zase ukazují, že různě jsou řešená ty žákovská místa a vždycky tam najdete prostě ten interaktivní, ten prezenční prostor s interaktivním displejem a učitelskou katedru s dvouma monitorama a počítačem. Je tam vždycky stejná, ať jsou lavice mobilní, pevně postavený, ať jsou žákovská zařízení mobilní nebo pevně nastavený. Očekávat všechno nemožné, tady jsou záběry, což vždycky každýho děsí, když se dá do rekonstrukce, takže počítat s tím, že vždycky něco někdo vypadne a zjistí něco, že je strouchnivělý, opravdu vytvořit to pro budoucnost, a nejenom pro 5 let udržitelnosti, aby tam člověk mohl i za 5 let přijít s nějakýma novýma pomůckama, s novýma věcmi a neustále mu to mohlo tam fungovat. Takže to je také důležité. Správná investice dnes se vyplatí do zítra. Takhle to vypadalo vždycky, když se natáhly ty kabeláže tak, aby opravdu ta učebna umožňovala vlastně ten aktivní fungování, tu aktivní výuku. No a první radost se pro každého objevila, až když to bylo vymalovaný a přiváželi nábytek a začal se montovat nábytek, tak tady konečně světla nějaká naděje, že světelko je na konci tunelu. Jo, a pak jsme sdíleli radost, už zatahovali kolegy ve chvíli, kdy se montovalo. Tady vlastně to je starý pentagram, ale on pořád platí. Vlastně je vždycky potřeba, když člověk dělá si novou učebnu nebo připravuje, řešit vlastně všech 5 věcí, nejenom teda to MTZ, to materiální, ale mít na to připravený lidi, mít na to připravený vlastně výukový materiál, s čím budu učit interaktivní, a výchovní aspekty, mít vlastně k tomu nastavený pravidla a pak to samozřejmě umět to dobře vlastně odprezentovat i navenek, umět se pochlubit a mít to fungovat. Tady pak jsou zapojené školy, vlastně v těch školách vlastně jsou ředitelé vždycky vstřícní se ukázat, případně komunikovat o tom, takže tohle jsou vlastně ty první centra. Tady vlastně v tom druhém IKAPu už ty jsou školy, které vlastně potom mě to inspirovalo a požádali si vlastně, nebo měli zájem si dodělat ty CIVka také. Druhým projektem bylo polytechnické vzdělávání. Zde zase jsou odkazy, jak obrázkové, novinové, tak i popisy. Takže zase veškeré odkazy. Tohle byla první vizualizace dílny. Já trošku utíkáčí, pane Kuchaři, takže zkusme rychle prolítnout. Jo, já už prolítnu jenom, takže tady je pak jenom vizualizace, proč to bylo, jak to bylo celý koncipovaný, co bylo dodělaný a tady vlastně jsou různý pohledy už do realizovaných míst. Jinak proč vlastně jsme zvolili vlastně volbu těch hnízd, vlastně těch dílen mimo základní školy. Takže tady je zdůvodnění a vlastně my jsme k tomu i dodělali vlastně učebnu, kterou vlastně učebnici, kde vlastně jsou návody, které připravovali učitelé z jednotlivých polytechnických míst
rozepsaný pro případný zájemce, jak byl vlastně půlroční modul mechaniky a půlroční modul robotiky. Zase jsou tady ty místa, kde to nabízíme. A na závěr poděkování opravdu Praze a komoře, protože mnohdy jsme se dostali do situací, kdy to vypadalo, že není nám z hůry přáno. Takže já takhle děkuji za čas, za možnost odprezentovat rychle a jak jsem říkal, měli by vám kolegové pak poslat prezentaci. Tak to za mě vše. Moc děkujem. Jsou tady nějaké rychlé dotazy. Kapacita těch učeben, nějaký počet žáků, bylo to třeba dimenzované až jako na celé třídy, 30 žáků, nebo to byly na půlenou výuku, nebo jak jste pracovali? Měli jsme, Petře, udělali jsme to, jak škola dala učebnu, samozřejmě ta učebna je připravená buď pro 32 dětí, samozřejmě někdo, kdo už pak si směřuje na jazykovou, tak už si to směřuje na tu půlenou výuku. Takže opravdu záleží podle prostoru zase i ono pak při té finalizaci se často řešili i třeba s velikosti stolu, protože prostě stále máme přísné hygienické předpisy, takže a musíme odstupy mezi lavicema, takže jsme mnohdy bojujeme a mnohdy vlastně ten žákovský, ten prostor těch žákovských míst vlastně vyšel trošku jinak, než pak bylo vlastně třeba namalováno, nebo jaká byla ta představa. Díky moc. A pak tady byl jeden dotaz, já bych ho teda s dovolením nechal pak třeba na diskuzi v druhé části dnešního setkání, jaké jsou vlastně možnosti financování vůbec řízení těchto učeben. Tam teda vy jste teď viděli příklad, kdy vlastně v rámci nějakého projektu celého kraje, v tomhle případě teda implementace krajského akčního plánu, to vlastně zřizovatel škol v rámci Prahy magistrát vlastně nějakým způsobem sehnal v rámci nějakého sdruženého projektu. Ale pokud během celého setkání dneska budete mít tipy na tyhle ty možnosti, tak je dejte prosím vás do chatu. Máte, Filipe, k tomuhle nějaký komentář? Jak já se teda já jenom v rychlosti, samozřejmě mimo Prahy základních a mateřských škol vlastně jsou v tuhle chvíli otevřený IROPy, že jo, pod výzva. Převčírem otevřel Národní plán obnovy výzvu na psaní projektů, protože u těchto projektů vlastně člověk zjistí, že se 7% nepřímých výdajů úplně nevejde, takže to může pomoct ještě té škole vlastně si nechat vytvořit projektovou dokumentaci vlastně, podat si žádost na vytvoření projektové dokumentace. A co se týká vlastně bylo ICAPu, teď přicházejí IDZky, tam samozřejmě jediný problém o tom, že zřizovatel musí vzít na sebe tíhu dofinancovat stavební práce. Jo? Z ICAPu bývalých a dneska přicházejících, nebo co budou IDZka od příštího roku nabíhat, tak tam se dá vždycky vybavit technika, ale nedá se udělat ty stavební práce, tak tam pak musí podpořit zřizovatel vždycky. Díky. Na malý věci šablony, ale to každý z ředitelů ví, ale to jsou takový ty různý notebooky, ale ne, to neudělá jako velkou třídu. Rozumím. A byl ještě dotaz, jestli každá škola má všechny ty čtyři typy učeben, nebo to bylo nějaký... Ty první, ano, my jsme ty první aktivní vlastně jsou jako centra, budou i v IDZku fungovat, protože my jsme chtěli, aby někam ty školy, které budou mít zájem si třeba s nějakou učebnou pořídit, protože jak jsem říkal vždycky o tom, že musíte vědět, že tam máte učitele, tak aby mohli přijít do té školy a v té škole si vlastně vyzkoušet případně, která z těch učeben by vlastně pro tu výuku byla pro ně nejpříjemnější. Ale v té druhé fázi už pak vlastně bylo jedna až dvě učebny, tam si vlastně školy pak už právě vybírali podle toho, podle potřeb, protože těch peněz prostě pořád by je málo pro tolik škol v Praze. Rozumím. Děkuju moc, díky moc. Jsme se vás dotazy na pana kuchaře do chatu nebo případně do toho slajda a posledním snímku byl na vás telefon a e-mail, takže určitě kontaktu využijte. Moc děkuju, že jste dorazil. A teď se přesuneme trošku za Prahu, není to tak daleko, Roztoky u Prahy. Zdravím tady kolegyně paní Jelínkovou a její kolegyni, které jsou v úplně jiné situaci. Prosím vás, já jsem, když jsem s nima domlouval rozhovor na dnešní setkání, řekl jsem jim, prosím vás, představte si ideální svět, že máte prostě nějaký, řekněme, nějak omezený, ale jako ne tak omezený rozpočet a pojďme trošku si říct, kdybychom si mohli přát nějakou učebnu, co bychom vlastně, na co bychom cílili a kolegyně se dneska přišly vám, co jste tady dneska za firmy, o informace, know-how a nevím teda, jestli drží v ruce nějakou kasičku nebo něco, jako co je v plánu u nich jako v obci, ale
Tohle je situace základní školy Roztok. Já vás tady vítám. Chcete říct na úvod něco, jestli jsem popsal tu situaci správně, nebo je to tak teda, jestli jsem si to trošku přiohnul. A vítejte, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, tak to je moje kolegyně paní Pišlová. My jsme tady dvě, já jako učitel a paní Pišlová jako ten, který plní naše přání, jako paní, která je zodpovědná právě za výbavu těch učeben, ať je, a nejenom teda počítačových, ale jakýhokoliv vybavení. A za majetek. A je zodpovědná za náš majetek. Tedy. Takže ten realizátor našich snů. Jasně, děkuju. A popsal jsem tu situaci takhle, máte otázky a nějaké očekávání, jak by mohly vypadat vaše učebny. Zkuste popsat tu vaši situaci, s jakou vlastně se teď potýkáte ve škole, jaký rozvoj plánujete, co byste na to teď potřebovali. A máme teď asi 8 minutek pro vás, pro všechny a už se může chystat první firma ve 3/4 Acer a jejich 10-minutový vstup. Tak povídejte, jak to u vás vypadá a co plánujete. Tak my jsme velikánská škola, která už nějaké IT učebny má, ale vlastně nejsou příliš vyhovující, protože jsou tam velký stoly, špatně obchozí, jako učitel se k dětem příliš nedostane, děti jsou na počítačích, ke kterým já nemám přístup. A je to trošku složitý, co se týká vlastně organizace toho prostoru. Jo? Jako vlastně klasická třída s počítačem. Takže to tu máme a máme tady ale spoustu mobilního zařízení, jako notebooky, máme tady tablety, máme Chromebooky, které jsme teď dostali v rámci jednoho projektu. Takže máme tady nějaké mobilní zařízení, ale zase v těch klasických prostorech. Jo? Takže nevyhovujících prostorech a my se s tím potom nevíme příliš rady, i když tu techniku máme. A pak tu máme jeden prostor, který tady vzniká vlastně nově. Jakoby ta učebna snů, která ještě není dokončená, ale... Ale už se blížíme. Ale blíží se, že se teda zkoušíme pracovat s prostorem, kde máme menší lavice, menší židle, děti za těch 6 hodin, jako židle, to je základ. Jo. Když tady sedí, máme tady stoly s dobíjením, máme tady nový tabule interaktivní, takže snažíme se vlastně svýma vlastníma silama tu naší učebnu snů jakoby vytvořit. Jo, otázka tady, jestli to děláme dobře, ale každopádně se o to nějakým způsobem snažíme, protože přesně stále narážíme na ty klasické prostory, klasické věci, které nejsou potom použitelné vlastně s celou třídou, nebo se tam nedají vlastně ty technologie dobře používat v klasické třídě s 15 lavicema. Já bych chtěla říct, že nám k tomu ten COVID trošičku pomohl, aby začala škola trošku přemýšlet nad tím vybavením a vůbec i pomoct těm rodinám a aby jsme byli soběstační. Takže jak v programech přes Google Classroom, komunikace s rodičema, tak za druhý i to vybavení. Takže jsme udělali před 2 rokama plán, který nám umožňuje trošku víc ten prostor najít a vybavit ho. Takže jsme vlastně zakoupili Lego roboty, mikroskopy elektronické, dobíjecí stoly. Teď máme plán vlastně kupovat displeje do asi 6 učeben, které jsou k tomu určené, takže budeme mít výtvarný ateliér s displejem, přírodopis, fyziku, chemii, aby prostě ty učitelé měli větší možnosti. Do toho vlastně jsme šli do 3D tiskáren, máme gravírovací stroj novej, plánujeme teda dovybavit. Teď tady máme 5 nových pojízdných botů. Ty plánujeme dovybavit novukama, tombukama, aby vlastně ty učitelé přesně měli víc těch prostředků k dispozici k té výuce. Samozřejmě přírodopis chemie by byla potřeba úplně předělat, ale minulý rok jsme se do IROPu nepřihlásili, protože nikdo nechtěl dělat udržitelnost a paní účetní nechtěla jít do 2,5 milionu prostě u toho IROPu, takže momentálně ten minulý rok jsme se rozhodli, že do toho nepůjdeme a musíme udělat nějaký pořádný plán na těch 5 let a sehnat na to dotace a přihlásit se k jiným dotacím. Samozřejmě je kontroluje, máme na to paní a přihlašujeme se do různých dotací.
Super, jako děkuji. Já školu. bych se ještě vrátil. Paní Janíko, a vy učíte humanitní předměty, dějepis, zeměpis, občanská výchova. Zkusil bych se zeptat, jak by měla vypadat jako ideální hodina, rozvrh hodin, aby se to vlastně vůbec nějakým způsobem dalo uspořádat, že vlastně všechny ty věci, o kterých jsme zatím mluvili, trošku směřují i k tomu, že asi ne vždycky jako stíháme ty věci v takhle zajímavých učebnách prostě učit 45 minut. Jo? Tak jestli máte nějaké přání, nebo jestli v rámci změny organizace té výuky přemýšlíte ještě vlastně o těchhle z těch parametrech, že víme to, i když vlastně jsou velké školy, mají třeba jednu, dvě tabletové učebny, tak pak to třeba nemůžou používat všichni, že jo? A má to nějaký limity. Tak jestli o tom nějak přemýšlíte v kontextu toho vašeho oboru, předmětu, aby jsme neříkali, že jste učitelé informatiky a IT, to tak není. Takže mě to zajímá v tom vašem oboru, jak to vidíte. Určitě tak je, protože vlastně v těch humanitních předmětech tohle to se dá skvěle využívat, ale není možné to využívat každou hodinu, protože ten přístup k tomu nemáme. Navíc je to organizačně náročný. Pokud máme tři nebo dvě IT učebny, v tom nám může pomoct právě ty přenosní zařízení. Ale to, co vlastně jako je důležité, je teda reorganizace trošku prostoru, aby ten prostor byl jako lehce přestavitelný, protože jsou dny, kde je potřeba učit normálně nebo témata a pak jsou témata, které je dobrý dělat třeba ve skupinách. Takhle prostě já neučím po každý stejně, takže to je důležité, aby ten prostor byl lehce nastavitelný. A potom, co vlastně bychom taky chtěli řešit, je nějaký združování těch hodin, aby byly pospolu, protože pokud už začnete dělat nějaký projekt, tak to za 45 minut nestihnete. Jo. A není o to, že bychom potřebovali takhle pracovat celý rok, ale vlastně mít nějaké možnosti ty hodiny propojovat, protože pokud máte, nevím, třeba natočit dokument nebo vytvořit, jako s těma technologiemi pracovat, najít si informace, poskládat je, vytvořit z nich nějaký výstup, tak to ty děti za 45 minut nestihnou. A pokud to přerušíte na týden, tak je to vlastně složitý. Jo, takže nejenom ten prostorový jako proměnlivost, ale nějakou schopnost vlastně dělat projektový dny, projektový týdny, anebo aspoň ty předměty poskládat tak, aby nevadilo, že je třeba propojíme do nějakých 2 hodinovek. To je Já asi, děkuji jestli jsem moc. teda odpověděla na to, co jste se Jo, určitě ptal. díky. A já dneska toho využijte. Dneska tady vlastně máte, ať už jiné školy připojené, anebo vlastně různé organizace, firmy, které vlastně pak nějakým způsobem nabízejí různá řešení. Takže já vám pak vrátím ještě slovo na konci dneska celého setkání a zkusíme ještě třeba za vás pojmenovat. Aby třeba první, kdo vám může v něčem podat pomocnou ruku třeba v prvních třech krocích, protože těch věcí je to velmi komplexní. Já mám poslední otázku. Vlastně my někdy používáme při proměně výuky zkratku BIOD, Bring Your Own Device, vlastně to, že si žáci nosí svoje zařízení. Je to něco, s čím byste pracovali nebo pracujete a jakým způsobem vlastně by bylo potřeba proměnit tu vaši školu. Jo? Zajímá mě to, jestli z pohledu učitelského, teď se nebavím technicky, to tady na to máme, když tak jako ty, ale jestli jste už o tom přemýšleli a co byste v téhle oblasti potřebovali třeba od nás, od NPI nebo tady od našich partnerů, kteří jsou tu dneska. Tak my ve skutečnosti to, že děti používají své zařízení, tak vlastně děláme. Není to žádná věc, která by byla jako institucionalizovaná, protože do některých hodin já můžu přinést tu techniku, protože se mi to vyplatí jí převést na těch 45 minut a pak jsou hodiny, kdy potřebuju techniku na 10 minut. Takže děti běžně používají svoje vlastní zařízení, které si přinášejí. Ale zatím je to jenom v rámci vlastně jejich mobilních zařízení, jako mobilních telefonů. Nenosí si svoje počítače, to vlastně nedělají. To bychom si třeba ani my nevzali jakoby jako na zodpovědnost, že ty drahé věci se nosí. Ale že používají běžně svoje mobilní zařízení, jako mobilní telefony, to ano. Jo. Takže jenom vlastně v tomhle v tom rámci. Dobře. Dobře, já vám moc děkuju. Pojďme dneska toho využít, že tady se máte s kým poradit. A teď vám moc děkuju za váš vstup. A já bych rovnou teda předal slovo na první organizaci, zástupci firmy Acer. Prosím vás, pravidla toho dalšího času budou taková, že jsme vždycky firmám dali 10 minut, takže čas využijte a pak bude následovat krátký čas na jednu, dvě otázky.
Já vás vždycky 2 minuty před koncem toho měl upozorním. Tak, vítám tady pana Plešingera za firmu Acer a je to vaše, prosím. Dobrý den, hezké odpoledne. Já jsem David Plešinger, jsem ze společnosti Acer. Jsme členem DigiKoalice a děkuji hned na úvod týmu NPI a DigiKoalici za to, že uspořádali tuhle relaci. Pro nás v Faceru jsou moderní učebny důležitým tématem, protože není to ani tak, že bychom je stavěli, že bychom je konstruovali, ale velká část těch moderních učeben je právě z našich produktů skladaných, nebo často tomu tak je. A tak já jsem si zkusil vytáhnout pro vás na těch 10 minut pár zajímavých příkladů, které věřím, že poslouží jako dobrá inspirace. A potom tu mám jeden link navíc, co mě napadlo při sledování, kdy byly předvedeny realizace už hotových tříd, které v Česku proběhly. Takže já si dovolím teď hned na úvod dát do chatu linky na náš blog a vůbec na náš portál věnovaný školství, protože když budete hledat inspiraci, je tam spousta případových studií ze zahraničí, fotek zahraničních tříd a třeba právě takové ty hnízda nebo možnost poskládat variabilní nábytek, i to tam můžete vidět. Jaký hardware může být ve škole, z čeho jsem čerpal? Jak jsem řekl, mám na starosti jak partnery, tak vzdělávání a tak přeze mě přichází spousta poptávek nebo vašich zadání, když realizujete, jaký hardware do školy nasadit. A tak začnu ještě, možná... Já vás ještě jenom zastavím na chvilku. Sdílíte ano. Obrazovku nebo nějakým způsobem? Ještě? A už ne, se k tomu právě chystám. Vezmi, vyzkoušejte, tak, protože jsem tady sekl nějak obraz. Jasně. Tak, share. Cvak. A teď by měl být vidět. A no, vidíme. Bezva. Takže když půjdeme postupně na ten hardware, na věci, které do té moderní třídy pasují a dají se vybírat. Možná začnu tradičně u jedné věci, která se může z prvního pohledu zdát velice nudná, ale jsou to notebooky. Notebooky, které se kupují, které se vybírají do tříd. A když se na notebooky, na školní notebooky podíváme z hlediska ergonomie, tak bych chtěl velice zdůraznit jednu věc, že můžete vybírat buď takový ten standard, který je dneska, dá se říct, možná velice často poptávaný, a to jsou ty formáty 15 a 16 palců. Nově se na trhu objevuje 16 palců, ale když se na to podíváme z hlediska učebny, která se dá nějak segmentovat, můžou tam být třeba výpočetní hnízda, chceme, aby ta zařízení se dala vzít na nějakou badatelskou výuku ven, tak potom je mnohem užitečnější podívat se na formát a zvolit formáty menší. Jednak protože jsou pro žáctvo z hlediska ergonomie příjemnější, bezpečnější, co se týče odolnosti ve škole, ale hlavně podívejte se na ten jednoduchý obrázek, kolik místa na lavici zabere to zařízení, které je toho plného formátu s numerickou klávesnicí, kterou mnohdy žáci nepotřebují zdaleka tak jako další místo na lavici. Takže první věc, jak vybírat zařízení do učebny, dívat se na formát, dívat se na nějaké doporučené formáty pro jednotlivé použití. Když si uděláte screenshot z tohoto obrázku, tak vám může posloužit jako nápověda. Rozhodně neberte na lehkou váhu ty překlápěcí formáty, protože zvlášť v tom školním použití vám umožňují mít žáky plnohodnotnou klávesnici, opravdu na které můžou psát, dospělá klávesnice, ale zároveň v tom formátu stan potom dokáží ušetřit spoustu místa na lavici. Když půjdeme dál, ukázali jsme si formát, ukázali jsme si na typy zařízení z hlediska notebooku. Připomenu jednu věc, která je specifická a tak trochu navazuje na to dnešní téma, které se často objevuje ve školních médiích v tomto roce, a to je digitální well-being a vůbec ta harmonie člověka, uživatele, ať už žáka nebo dospěláka s digitálním zařízením. Všimněte si, že u školních zařízení, typicky třeba u nás jsou to ty školní TravelMate B311, tak je technologie, kterou se dá sledovat, kterou se dá řídit vzdálenost toho žáka od displeje. To znamená, pokud by náhodou do displeje příliš koukal příliš blízka z nebezpečné vzdálenosti, tak ho to zařízení upozorní, zobrazí se mu notifikace
pozor, máme vypnout monitor nebo sedni si dál. A nebo třeba upozornění, už si u toho monitoru příliš dlouho, dej si pauzu, udělej si chvíli, dej odpočinout svým očím. Tak to je taková technologie třeba, která není běžná u těch domácích zařízení, ale ve školství rozhodně má svoje místo a zrovna třeba ta správná vzdálenost od displeje je důležitým tématem a jsou školní žákovská zařízení, která ji dokáží hlídat. Ale moderní učebna není jenom notebook, nebývá postavená jenom na notebookích, takže tady je další příklad, který je takovým obrázkem z realizace jednoho z našich partnerů. Je to moderní třída, kterou realizovala společnost Boxset a je na ní využita krásná věc. Ergonomie zařízení. Potřebujete v moderní třídě robustní výpočetní výkon nebo robustnější zařízení nebo s delším životním cyklem než je notebook, tak pak můžete zvolit tu koncepci, že použijete monitory na nějaké ergonomické noze nebo držáku, tak jak je to na tomto krásném příkladě, a použít plnohodnotné počítače, ale v mini provedení, které jsou přidělány buď ze zadu na monitor, anebo přišroubovány ze spodu klavici. Takže to je další řešení, které rozhodně si zaslouží pozornost. Když budete ve výuce potřebovat klasické počítače, podívejte se na ty menší formáty, protože dneska se dají udělat i s plnohodnotnými desktopovými procesory a kombinaci s monitorem nebo s ergodržákem potom dokážete žákům připravit nádherné pracoviště. Věc, která nebývá často poptávaná a přesto si myslím, že ve školství má svoje místo, tak je dokování. Vyřešit to, jestli umím jedním kabelem připojit notebook a zároveň ho připojit na spoustu periferií. Zejména pokud mám nějaké STEM aktivity, mám robotiku, potřebuji více portovou výbavu, tak zpravidla mě nebudou stačit ty, které jsou na notebooku, i kdybych je napsal, definoval co v nejvyšším počtu. Ale krásnou službu udělá dokovací stanice, ať už takové řešení, které vidíte, a nebo i takové mini doky, což je krabička, která se případně dá vozit sebou. Rozhodně je to krásné řešení, protože svým způsobem tímto šetříte porty toho notebooku. Pokud máte pouze jeden kabel, který je zesílený, je určený na připojení toho zařízení, tak to vám udělá lepší službu, to zařízení vám vydrží mnohem déle, než když na každou aktivitu budete připojovat, skřídat porty. Speciální téma je bezpečné dobíjení. Rozhodně, pokud plánujete třídu, plánujete moderní učebnu, vybírejte dobíjecí řešení od certifikovaného výrobce, ať už tady vidíte ten krásný pracovní stůl s dobíjecím základnou, anebo zamykací dobíjecí box. Co je důležité, pokud toto řešení byste zvolili třeba nějak alternativně řešit z důvodu úspory, zřejmě narazíte na situaci, kdy ho naplníte zařízeními a připojíte do zásuvky, anebo rozhodně takové zařízení potom nebude splňovat revizi. Takže rozhodně vybírejte od výrobců, certifikovaných výrobců na trhu dobíjecí, bezpečné dobíjení, nenechávejte na kreativitě nebo na domácí výrobě. Specialitou, kterou rozhodně stojí za to vidět, je 3D vysílání, teda 3D zobrazení bez brýlí. To je technologie, která už existuje, to znamená, můžete mít krásnou učebnu, kde je použitá technologie, ke které nepotřebujete brýle a žáci vidí 3D, takže i když nosí brýle jako já. A protože se čas blíží do konce, nebo právě vypršel, přeskočím Acer Classroom Manager, což je nástroj třeba na správu třídy, na to, aby učitel mohl jednoduše vypnout v té třídě zařízení žákům, anebo poslouží k jazykové výuce. Podíváme se rychle ven ze třídy. A možná využijete zajímavou věc na aktivity mimo školu. Existuje jednoduché řešení, které můžete mít na všech 16 zařízení s žáky venku v přírodě připojené k internetu. Existuje takové řešení a neváhejte se obrátit na kteréhokoliv z partnerů anebo je tam na mě kontakt a rád vás propojím. To je za mě všechno. Děkuji moc za prostor a přeji, nepřestávejte vzdělávat. Skvělé, moc vám děkuji. Čas nevyčerpal celý. Tak, ale dejte se někdo, buď si vemte mikrofon, zeptejte se přímo pana Plešingra, nebo napište do chatu, že tak už vypneme sdílení tady. Zeptám se do Rostok, jestli vás nezvedl, jestli tam nemáte nějakou otázku tady
po tomhle vstupu, co vás zaujalo? Ne, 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 my právě tady Chromebooky používáme už rok, máme od Aceru, takže my jsme jejich vděčnými uživateli tedy. Aha. Takže otázky ne, že bych neměla, ale... Ale byla jsem tam ta nabíječka. Jo, jo, myslím si, že pro nás je důležitý ještě ta informace o tom, jak můžeme jít s dětmi ven a dát jim to datové připojení, což vlastně je úplně skvělý. To je pro mě takový dobrý tip. Tak, byl tady dotaz na sluchátka, to nevím, jestli chtít to po panu Plešingrovi, ale vrátíme se k tomu. To je určitě jako zajímavé i takovéhle dotazy. A kouknu tady rychle, jestli ještě něco na pana Plešingra. Je tady nějaký komentář. 3D vizualizace bez brýlí, co je k tomu potřeba? Ptá se tady pan Kudrnovský. Tak možná, pane Plešingre, na vás. Zmiňoval jste to, tak co to je za technologii, nebo jakým způsobem na to připravit svoje zařízení, nebo nějaké speciální zařízení, jenom rychlý komentář tomuhle. A poprosím teda dalšího z vystupujících, aby se připravil pan Koplík. Rozhodně je to technologie, která je náročná na výpočetní výkon, podobně jako všechno s virtuální realitou. Máte dvě cesty, buď tak jako ve škole na církevním gymnáziu, tady v Porubě, kde použili notebook, který je už přímo vybavený tímto notebookem, tímto displejem. To je jeden přístup. A nebo zajímavé řešení má zase jeden z dalších vystupujících, a to je pracovní stůl, kde ten displej je jako samostatný a ta výpočetní jednotka počítače tam připevněný vzadu. Takže ty možnosti jsou různé, ať už notebook, anebo počítač s displejem. Ještě tu vidím, viděl jsem tu poznámku na počet jader a k hardwaru. Prosím vás, buďte velice obezřetní, co se týče toho definování hardwaru, protože často to bývá nadhodnoceno v neprospěch těch školních funkcí, jako je odolnost toho zařízení, druhá kamera a další školní vlastnosti. Díky, parádní. Moc děkuji, pane profesore, a já poprosím Koplíka z Eduvision, aby se připravil na prezentaci, a je to vaše. Týden. Dobrý den. Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Antonín Koplík, jsem jednatelem společnosti Eduvision a autorem projektu Archimedes. Archimedes, a poprosil bych o obrázek naší venkovní učebny, je projekt, který vám vznikl za doby covidu, kdy jsme byli tak nějak sami motivováni k tomu, abychom náš program, který se věnuje Smart City, rozšířili o něco, co pomůže i učitelům. A tak jsme dali dohromady hlavy s některými pedagogy a vytvořili jsme takovou venkovní učebnu, se které se stává časem takový opravdu velký celosvětový projekt. To, co vidíte, je jedna z prvních učeben, které jsme postavili. Učebna je celá ze dřeva z obnovitelných materiálů, má rozměry 10x 6,5 metrů. Celá je vybavena lavicemi a lavicemi na sezení, které se dají velmi jednoduše poskládat. K té zemi jsou připojeny vlastně magnetem a takovou západkou. Základem celé té plochy je výsuvný schod, který se dá zasunout a vysunout. Je to kvůli tomu, že jsme chtěli vytvořit takový prostor, který bude variabilní. Má to sloužit k tomu, aby ta učebna mohla sloužit jednak jako outdoorové edukační centrum, slouží to zároveň jako komunitní centrum. Moje naivní představa byla, že tam dopoledne bude probíhat klasická výuka základních škol, odpoledne tam bude probíhat univerzita třetího věku a večer to bude sloužit pro kroužky a různé vzdělávání a v noci to bude sloužit jako venkovní kino. A z toho mě vyvedli všichni ředitelé, se kterými jsme zatím jednali, a to je, že pokud budou mít další prostor pro sebe, tak tam rozhodně budou mít kroužky. A jak vidíte tady na obrázku zepředu, dominantní je tam zelená stěna. Ta zelená stěna je tam záměrně. My, když ty učebny stavíme, je to tak, že chceme, aby ty děti se na tom maximálně podílely. Celá ta učebna se nese v duchu vzdělávání k environmentu. Já vím, že k té digitalizaci tady to má daleko, ale za chvilku vidíte, že i tady využíváme různé moderní prvky. Naším cílem je totiž to, aby děti pomocí moderních pomůcek a moderních technologií poznávaly tu přírodu, protože v této fázi je to prostě nutné a pro ty děti zábavnější. Na té zelené stěně zároveň vysvětlujeme takovou jakoby cirkulární,
ani na ekonomiku, ale ten běh v té přírodě, tu udržitelnost, protože součástí té učebny jsou taky vermikompostéry, kde jsou žížaly kalifornské. A funguje to vlastně tak, že my tím dětem ukazujeme, že pokud si zasadí tu zelenou stěnu, kde na spod většinou se dává užitné nějaké bylinky, které se pak používají do kuchyně, a nahoře je taková okrasná část, aby když sedíte vevnitř, tak aby bylo ven vidět hezky to zelené, tak ty žížaly kalifornské se živí vlastně bioodpadem z té školní jídelny. Ten bioodpad, který tam vzniká, tak vzniká při vaření jídla, které se dochucuje právě bylinkami, které se trhají tady na té zelené stěně, a ty bylinky se zalívají právě tím žížalým čajem, a takhle vlastně vysvětlujeme ten koloběh, že čím lépe budou se starat o zelenou stěnu, tím lepší, chutnější bude jídlo, tím možná méně sice bude bioodpadu, ale rozhodně bude vznikat ten žížalý čaj. Učebna je celoroční a může být nezateplená, polozateplená nebo plně zateplená. Celá je vybavená tak, že vepředu je dominantní takový velký 86-palcový dotykový panel. My teda používám v této chvíli Triumph Board. Tady to vidíte, a to zaměření je o tom, aby každé dítě v té učebně bylo vidět a slyšet. Všechny ty učebny jsou totiž propojeny přes webový portál a tím naším cílem je to, co vidíte na té obrazovce. To znamená, my propojujeme ty jednotlivé školy mezi sebou a propojujeme do výuky například odborníky. Funguje to tak, že nám vzniká databáze, dneska už tam máme přes 250, řekněme, spolupracovníků, kteří věnují svůj čas právě našemu projektu. V praxi to vypadá tak, že vám vlastně přijde zpráva, že tehdy a tehdy bude třeba člověk v Egyptě u pyramid, takže vy, pokud chcete a máte zájem, tak se přihlásíte, veznete děti do té učebny, přihlásíte se vlastně na ten link a ty děti online sledují výuku, kde opravdu člověk, který stojí u těch pyramid, ukazuje nějaké zajímavosti, interaktivně popisuje vlastně ty pyramidy a ty děti se pak můžou ptát na různé dotazy. Máme člověka třeba ve Ferrari, který ukazuje výrobu Ferrari v různých firmách, máme člověka na ropné plošině, víceméně reagujeme na to, jaké požadavky nebo jaké potřeby učitelé mají, a podle toho zařazujeme do toho programu ty odborníky. Zájem je jak ze stran učitelů, tak ze stran těch odborníků, a tady v tomhle vidíme takovou jednu z těch přidaných hodnot toho našeho projektu Archimedes. Zároveň to propojení nabízí druhou věc, a to je, že našimi partnery je například NASA nebo National Geographic. Ti zadávají projektové práce pro děti. Chceme, aby to vždycky bylo zaměřeno na tu přírodu. To znamená, zadají nějaký úkol a podmínka je, aby se vždycky propojili děti minimálně ze tří států. Takže ty děti pomocí klasických prostě například Teamsů se propojí, musí se domluvit na postupu, rozdělit si úkoly a udělat nějaký závěr. Ten závěr se pošle třeba do toho National Geographic, dostanou nějaké ocenění, pak se to vyhodnotí, výherce získává nějakou cenu, vždycky je to o nějakém zážitku. Chceme, aby ty děti se prakticky v té škole už na té základce prostě naučili v angličtině kooperovat, pracovat na projektech s ostatními školami, a aby to prostě vedlo k nějakému cíli, který ale bude v té praxi opravdu jako použitelný. Takže třeba Ministerstvo životního prostředí nám připravuje projekt, který nebude velmi oblíbený teda asi u starostů, ale bude to o tom, že budeme chtít, aby ty děti identifikovaly nějaký environmentální problém, přišli s nějakým řešením, poslali to na MŽP, tam se to vyhodnotí, pokud to bude mít hlavu a patu, tak MŽP vyšle garanta, který s dětmi půjde za starostou, přednese se to řešení se aplikuje, pak se to zmedializuje a ty děti uvidí, že ta práce prostě opravdu jako k něčemu je. A to, z čeho se to financuje, čeho jste se tady dotkli, tak financuje se to z IROPUS i ty z masky. Máme už dneska obce, které to dávají do rozpočtu. Ta cena je zhruba 3 miliony korun podle vybavení. 3 miliony je to včetně základů, včetně té učebny, včetně toho vybavení. A hledáme další samozřejmě nějaké zdroje, ze kterých by to šlo financovat. A aktuálně ten projekt běží 3 roky, zatím máme 3 postavené učebny fyzicky tady v České republice, letos by jich bylo být 40, jednáme s 17 státy, kde bychom to měli začít stavět ještě letos.
A z těch takových zajímavějších tam máme třeba Kolumbii, kde jednáme ze nadací zpěvačky Shakira o tom, že by se stavily nějaké školy, které by se prostě jmenovaly Shakira, nám je to poměrně jedno. To nám spíš o to, že ta škola, pokud chcete, tak může být energeticky soběstačná a tam to opravdu nahrazuje ty školy. Velikost, jak jsem říkal, 10x6,5 metrů, 630 dětí, ale pokud chcete, můžete samozřejmě ubrat lavic. Můžete pak to různě variabilovat, že tam máte například ponky, nebo tam můžete mít různé další zařízení, máme tam třeba kuchyňky a spoustu dalšího, co ty školy vlastně požadují. V současné době to víceméně slouží ne jako kmenová třída, ale učitelé jsou rádi, že poměrně rychle a relativně levně získávají další prostor, kde vlastně můžou vzdělávat, nahrazuje to i školky a spoustu dalších věcí. To je asi ve zkratce, mně standardně to, ta prezentace trvá asi 2 hodiny, tak já jsem se snažil do těch 10 minut, co to šlo. Ne, máte velkou pochvalu, oba první vystupující, ještě vám minuta a půl zbyla, já už tady vypnu, se nezvonilo. Tak zatím tady dotazy nevidím, žádné přímo na vás. Já než se teda nějaký dotaz objeví, mě velmi zaujal ta možnost spojit se s těmi odborníky. Chápu to tak, že prostě máte nějakého odborníka, který natrvalo, prostě žije v Egyptě a od pyramid jako vysílá do školy. To mě zaujalo. Opravdu to máte jenom pro ty školy, které jsou zapojeny v té vaší síti, jo? Není to nic, co byste sdíleli třeba s jinými školami, které nejsou... No a my jsme to popravdě chtěli původně jako takový podpůrný argument k nákupu té naší venkovní učebny, ale zjistili jsme, že vzhledem k tomu, že samozřejmě umělá inteligence nám do toho začala hodně vrtat, takže ty školy mají obrovský zájem o nějaké místo, kam prostě přijdete, napíšete, vytvoř mi pro 7. třídu zadání prostě nějakého úkolu, včetně pracovních listů a mají to všechno na jednom místě. Zároveň samozřejmě ta umělá inteligence probírá ty portály, které my nadefinujeme, ale prohledá celý internet. To se jim tam líbí, líbí se jim tam to, že vlastně jim tam si tam můžou ty výsledky své práce uschovat, sdílet to s ostatníma. Všechny ty videa, které vlastně vznikají, tak jsou tam uloženy, takže vzniká takové jedno velké cloudové místo, kde i když jsme to původně úplně tak nezamýšleli a není naším cílem vůbec jako říkat, jak se má učit, co se má učit, tak vzniká takové místo, kde mají vlastně ty učitelé všechno pohromadě. A doplňuje se to dneska už i o takové informace, jako že jsme zjistili, že se nám nepodařilo úplně najít nějaké jedno konkrétní webové místo, kde by třeba děti měly souhrnné informace o problémech, které se týkají prostě šikany, nějakého prostě takových těch psychických problémů, takže teď za asistence vlastně hasičů a ministerstva školství vzniká taková jednoduchá databáze, kde prostě to dítě napíše, jaký má problém, může to napsat klidně anonymně, nemusí být přihlášen na ten portál a vyběhne mu rada a nebo nějaké video. Dneska víme, že jsou i různé hry, které pomáhají psychice těch dětí, zejména prostě v tom pubertálním věku. Uvidíme, kam se nám to rozroste, spíš kočírujeme, aby se nám tam nezapojovalo zbytečně moc lidí, snažíme se odladit, kdo je odborník a kdo se chce jenom zviditelnit a snažíme se prostě ty informace nějakým způsobem třídit, aby tam bylo opravdu jenom to, co má pro ty školy význam. Dobře, děkuju. Byl tady jeden dotaz, doufám, že to bylo na vás, jaký je termín dodání té učebny, já bych ještě dodal, a jak moc vlastně si škola může variovat to řešení, jo? Protože ty jste to jako hodně komplexní, tak jestli vlastně, jaké jsou tam stupně volnosti, prostě můžu si objednat jenom vlastně to zařízení a techniku si dodám sám nějak jako jinak, jo? Tak jenom, a ten termín dodání jsem pochopil, že je teda, jestli to tady už, jo, jako termín dodání. Rozumím. Je to tak, že vlastně my tu učebnu máme typizovanou, certifikovanou, takže to celé, řekněme, stavební řízení, které je tam nutné, tak je velmi rychlé, protože vlastně ti úředníci od nás dostanou typizovanou dokumentaci, takže většinou do měsíce je hotové stavební povolení. Co se týká té přípravy, ty základy, většinou je to tak, že od okamžiku, kdy my podepíšeme smlouvu se školou, tak do 3 měsíců, maximálně do 4 měsíců celá ta škola stojí kompletně postavená, vybavená. Super. A to variování toho řešení? Ano. Zatím se nestalo, že by někdo chtěl ve výsledné fázi upravit
něco, protože většinou my je zveme. Budeme teďka stavět tu učebnu na brněnském veletrhu, kam jsou teda všechny na Urbis, a tam vlastně, když pak přijdou ti učitelé, ředitelé, starostové do té školy, tak pochopí, že vlastně i ten rozměr a ta variabilita toho vnitřního prostoru nabízí to, že je vlastně škoda, když už do toho jdete, tu učebnu nějakým způsobem zmenšovat, protože pak nevyužijete celý ten potenciál toho, co tam prostě můžete dělat. Jo? Ale ano, pokud by někdo chtěl, můžeme tu školu samozřejmě rozměrově přizpůsobit. Dobře, já vám moc děkuju. Je tady zajímavý dotaz v chatu. Hledám a nenacházím, kde všude v ČR ty učebny jsou. Tak ono to zní možná obecně tady, dneska tady jsme viděli Čakovice a tak dál, z Prahy pár učeben. Možná, pane Koplíku, nějakou referenci do chatu napište, jestli už máte někde realizaci s odkazem třeba na web školy a možná to na konci pak shrneme, jo, že... Ale rozumím ale, tomu. Jasně, ale jenom bezkratce, když se podíváte na stránky eduvision.cz, na média, tak tam uvidíte většinu videí a informací z toho, kde jsme školy otevírali, ale bez problému jako můžeme zaslat, o něm jich moc není, je to Hronín, Hovorany a teď se otevírá Moravský Krumlov a Luže. To jsou vlastně ty první, které jsou teď 4 a ten zbytek budeme stavět. Dobře, díky moc. Díky moc, že jste dorazil a já už bych teď předal slovo paní Ireně Machů z firmy InsGraph a opět poprosím 10 minut vašich a prosím vás, dotazy si připravte, klidně průběžně pište do chatu. Vidím, že tady už ty, co jste prezentovali, odpovídáte i přímo v chatu, někteří dokonce i přímo do slajda. Děkuji, pane kuchaři, takže super, myslím si, že to funguje. Tak paní Machů, je to vaše. Dobrý den, slyšíme se teda. Ano, slyšíme vás, skvělé. Dobrý den. Já děkuji za tuto možnost, za pozvání, které jsme od vás obdrželi. Nás to velmi oslovilo hlavně z toho důvodu, že naše společnost letos slaví narozeniny, 20. narozeniny na českém trhu a my jsme si vlastně k těmto narozeninám nadělili dárek v podobě takového katalogu. Já vám pošlu teď do chatu odkaz na jeho elektronickou verzi. A tenhle ten katalog vlastně sesbíral inspirace ze všech poboček InsGraphu, které tady fungují na evropském trhu. Máte odkaz. Plus jsme teda zaznamenali už řadu podnětů, dotazů ze stran tady českých základních škol i středních škol, což nás velmi potěšilo. A když se podíváme, teď začnu sdílet obrazovku, tak když se vlastně podíváme, když si rozkliknete ten odkaz, tak zjistíte, že vlastně tyhle ty koncepty, které ukazujeme v našem katalogu, vycházejí přímo z toho Future Classroom, který je zobrazen v Bruselu. Tady vlastně máme na téhleté úvodní stránce nebo na jedné z těch úvodních stránek máme právě to rozdělení na ty jednotlivé zóny, včetně toho, co zmiňovala paní Petra Boháčková ze základní školy Čakovice, to znamená rozdělení i těch podlahových zón na jednotlivé barvy toho lina. Je tady spousta inspirací, ten katalog má 200 stránek, určitě ho nebudu listovat celým, jenom jsem chtěla podotknout, že vlastně spousta z těch věcí, které jsme viděli na té úvodní prezentaci z Bruselu, tak tady v katalogu je zobrazena a jsou to jak ty mobilní stolky, různých tvarů, ze kterých se potom stavějí ta hnízda, tak vlastně potom na posledních stránkách té prezentace bylo takové speciální jakoby hlediště, taky mobilní, které se dá variabilně seskládat a které vlastně slouží k tomu, že děti vlastně se učí prezentovat výsledky svého projektu, který vypracovali a tady si vlastně postaví podle svých potřeb, si postaví hlediště, tak jak jim to bude vyhovovat. V tom našem katalogu máme kromě sekce zaměřené na základní školy, tak máme i sekci potom v další části zaměřenou na mateřské školy.
A tady my to považujeme za takovou obrovskou výzvu na českém trhu. Zatím se nám ještě nepodařilo navázat spolupráci s mateřskou školou, která by chtěla tímto způsobem fungovat a pracovat. Takže pokud třeba je tady nějaký pan ředitel, pod kterého spadá mateřská škola a který třeba uvažuje o nějakém rozšíření, o novou třídu, novou hernu a je nakloněn tady těmhletěm záležitostem projektovému vzdělávání už od mateřské školy, tak my velmi rádi navážeme spolupráci a domluvíme se třeba na vybudování nějaké ukázkové herny, která bude tady podle tohoto konceptu směřována. My naše vybavení děláme formou velkosériové výroby. To znamená, že máme nějak ten nábytek typizovaný, máme ho certifikovaný a jedeme prostě jako Baťa cvičky pro celou Evropu obrovské série. Začínáme vlastně od 100 kusů. Takže má to své výhody, má to své nevýhody. Obrovskou výhodou je cena. Když nevyrábíme těch stolů 5 pro konkrétní školu, ale jedeme to velkosérově, tak jsme schopni se dostat na velmi zajímavé ceny. Další výhodou jsou skladové zásoby. Když jsem teďka mrkla do našeho e-shopu, tak jsem vlastně viděla, že tím nejzákladnějším stoly, mobilní kolečky, se kterých se skládají ta hnízda, tak máme v tuto chvíli skladem. Takže dodání realizace takové učebny je potom jako otázka krátké doby. No a potom nevýhoda je asi to, že když si škola vymyslí, že ten stůl nemá být bílý, ale chce ho třeba růžový, no tak to moc jakoby nemáme rádi. Jo, ale u větších sérií taky se dá i tímhletím způsobem fungovat. Já teďka ukončím tady to sdílení. Katalog vám ale nezmizne, protože v tom chatu máte vlastně ten odkaz, který vám zůstane, a budu teďka sdílet jinou záležitost a tady jsem vlastně vybrala konkrétní projekty, které jsme tady realizovali na českém trhu. Ještě teda podotknu, že my tyhle ty učebny realizujeme od fáze projektu. Jo, takže tady teď prezentujeme některé z našich projektů, které jsme už realizovali úspěšně pro naše české školy. Tady na té první máte tam vždycky nějaký základní popisek. Tady ten první projekt, tam byl vlastně požadavek klienta spočívající v tom, že mají být místa pro individuální práci plus potom možnost pro terapeutickou práci s dospělým a byl tam požadavek na dva stoly pro skupinovou práci. Takže tady jsme to splnili tímto způsobem. Na dalším obrázku, tohle to byla jazyková učebna. Tady byl zase požadavek na možnost sestavení právě do těchto dvou takových jakoby do dvou možností. První byla všichni pracujeme ve velkém účku a druhá byla rozdělení na dvě skupinky. Takže tady se to taky realizovalo tímhletím způsobem. Všechny ty stoly tady, kromě té učitelské katedry, jsou teda trojúhelníkového tvaru, jsou vybavené kolečky, takže žáci si to sami jednoduchým způsobem přesouvají, je to plně mobilní, židličky jsou stohovatelné, takže v případě, že je potřeba tam vytvořit velký společný prostor uprostřed té učebny a hrát třeba nějaké scénky v rámci té jazykové hodiny, tak je to taky možné. Tady je vlastně totéž, ale tady už se jednalo o učebnu robotiky, takže tady jsme vlastně sestavovali stolky do hnízd tímhletím způsobem. No a tady tyhle ty stolky na posledním slajdu, ty už mají takový nepravidelný tvar. Ono to vypadá
dosti podivuhodně, když se podíváte jenom na jeden ten stolek samostatný, ale na stránkách v tom katalogu, který jsme ukazovala na začátku, tak vlastně zjistíte, že ty možnosti vzájemného propojení těch stolků jsou velmi, velmi široké, asi nejširší ze všech těch našich stolů, které máme v nabídce. Tak, tady vlastně učebna zase robotiky, stůl pro práci ve stoje. K tomu, když se chceme posadit, tak potřebujeme speciálně upravenou židli, rovněž najdete na našich stránkách. A tady tohle to jsem ještě chtěla ukázat, speciální stůl, takový řekněme prezenční. Ono se to velmi hodí v případě, že začnete pracovat s roboty, v robotice, zjistíte, že je potřebujete někde posouvat. Tady konkrétně tenhle ten stůl je pro Lego modely, ale poslouží jako pro práci s jakýmkoliv robotem. Ono je to vlastně všechno na stejné bázi. Takže asi tolik z naší strany. Jak říkám, děláme od projektu, to znamená, vytvoříme vizualizaci, navrhneme vhodné řešení podle potřeb klienta, no a potom se dodává nábytek. Děkuju. Tak, moc děkujeme. Rovnou tady máme jeden dotaz z chatu, jestli nábytky nebo to zařízení, které jste ukazovala, je nějak jako výškově nastavitelné, nebo jaká je tam variabilita vlastně toho. Tady u tohoto typu nábytku, když tam máme ty kolečka, tak tady není variabilní výška. Tady tyhle ty nejsou nastavitelné. Já myslím, že to tam padlo obecně, když jste třeba mluvila vůbec o těch stolcích a tak dál. Takže u některého zboží to nabízíte, ale... Ale u těchto, které jsem dneska prezentovala, tak tady jako neřešíme tu výškovou stavitelnost. Ono je to takový vlastně zažitý, že by se to hodilo, ta výšková stavitelnost, ale vlastně potom v praxi zjistíte, že je to vlastně důležité jenom u těch kmenových tříd, kde to vlastně pan školník jednou ročně přenastaví podle toho, která třída tam zrovna se bude učit. U těchto, řekněme, specializovaných učeben se na to jakoby až tak nehraje a taky to ani školní inspekce nevyžaduje, nekontroluje. Jo, tohle to jsou prostě jakoby odborné učebny. Dobře, moc díky, skvělé, moc děkuju. Tak další dotazy, když tak do chatu, děkuju za představení vaší nabídky. A teď je prostor pro paní Melíškovou a pro pana Leše z firmy AV Media Systems. Je to vaše, prosím, vašich 10 minut. A díky všem, co se ptáte v chatu a ve slajdu. Využijte to, prosím. Díky. Dobré odpoledne všem. Jmenuji se Ivana Melíšková, jsem z AV Media a děkuji moc za to, že jsme dostali ta příležitost vám představit náš pohled na odborné učebny. Rozhodně vám to teď v 10 minutách nepostavím jazykovku, ale spíš to berte jako takovou inspiraci pro vás a takový návod, doporučení, jak se na ty věci koukat, pokud budujete odborné učebny, proč je vůbec mít a jaké věci zvažovat. Proč vůbec vlastně mít odborné učebny? Určitě je dobré mít mobilní učebny a být tak flexibilní, jako my říkáme v kanceláři, že jsme schopni pracovat odkudkoliv, kdekoliv, tak v té škole je také dobré mít určitou flexibilitu a mobilitu, jak zmiňovala Petra Boháčková v úvodu. Na druhou stranu je dobré pro některé předměty a některou výuku mít opravdu ty odborné laboratoře. Proč? Protože tím vlastně vytváříme nějaké prostředí pro učitele, které má připravené, má ho vybavené, je to všechno odladěné tak, aby mu opravdu všechno fungovalo, tudíž se v tom ten učitel cítí komfortně a může se soustředit na ten obsah té výuky a ta výuka je mnohem efektivnější. Ať už jsou to přírodovědné laboratoře, které jsou na školách už roky a všichni jsme na ně zvyklí, ať už jsou to třeba teď ty učebny polytechniky a robotiky, tady vidíme zrovna jeden příklad ze Zličína, právě i třeba se stolem pro robotické stavebnice. A zase je to prostředí, které je nějakým způsobem připravené. Ano, můžeme takto učit v běžné kmenové třídě, ale ztrácí učitel strašného času tou přípravou, sklízením robotů a vůbec vytvářením toho prostoru.
Určitě třeba 3D VR učebny, ať už jsou to učebny, kde se učí nějaké 3D skenování, renderování, podobné věci, to znamená takové vlastně výkonnější počítačové učebny, řekněme, nebo dneska, že virtuální realita, VR brýle, nebo potom i imerzivní stěny, zase je to určitě prostor, který vyžaduje nějakou odbornou laboratoř. A tady to je úplný teda specifikum, jenom tak pro inspiraci třeba i takovouhle učebnu máme na základní škole v Krásné Lípě. To je teda opravdu specifický prostor, ale i třeba takhle se dají pojmout odborné učebny. A nebo ty jazykové či multimediální učebny, což je to, co jsme dneska říkali, že vám představíme trošku blíže. Tak se na to pojďme podívat, jak se podívat, když chceme budovat jazykovku, co bychom měli zvažovat. Proč vůbec tu jazykovou laboratoř? Protože třeba zrovna jazyky si říkáme, že můžeme učit v běžné kmenové třídě. Na druhou stranu v té jazykové laboratoři, a je to podloženo různými výzkumy, žák hovoří mnohem více než v té běžné třídě. Protože v běžné třídě se dostane ke slovu jednou, dvakrát za hodinu, mluví minutu, dvě maximálně a celkem snadno se tam schová, aby nemusel pracovat, zatímco v té laboratoři vlastně opravdu je nucen komunikovat. Především je to o té komunikaci. A jak v tom základním jazyce, v tom první jazyce, což je dneska angličtina, anebo nám to dává velký smysl třeba i pro výuku druhého cizího jazyka, kde zrovna u toho druhého cizího jazyka ten důraz na tu gramatiku a všechny ty věci jde trošičku stranou u druhého cizího jazyka, se soustředíme, nebo i podle RVP bychom se měli soustředit především na ty komunikační dovednosti, aby ty žáci byli schopní se s tím jazykem domluvit v základních životních situacích. Takže jde opravdu o to mluvit. My vám dneska to ukážeme na příkladu jazykových laboratoří Robotel, které teda v České republice už jsou poměrně rozšířené, nějakých 400 a více škol už je běžně používá, možná jste jednou z nich. A kromě toho teda, že je to věc, která se nám osvědčila, tak mimo jiné chceme zmínit i to, že se nám líbí, že se propojuje vlastně ta výuka ve škole s výukou doma, s tou domácí přípravou. Případně se dá relativně jednoduše přejít do online nebo hybridní výuky v případě potřeby, což je to vlastně víceméně asi jediná platforma jazyková, která tohle krásně umožňuje. A výhodou toho je, že vlastně učitel i žáci pořád pracují v jednom prostředí, v jednom systému, což vidíme jako do budoucna, tak jak se nám to posouvají ty věci do toho onlineu a jsme zvyklí kombinovat různé metody práce jako velmi perspektivní. Tak, samozřejmě součástí nějaký hardware. Tady vidíte příklady, jak taková jazykovka může vypadat. Jsou tam vlevo nahoře, vidíte ta zmiňovaná digitální hnízda. Nějaká diskuze, kde byla v nich v chatu. Zrovna pro jazykové laboratoře je to naše poměrně oblíbené řešení ve školách, protože vlastně umožňuje větší dynamiku té výuky, více podporuje tu skupinovou práci, je přece jenom flexibilnější než ty klasické řady, kam ten žák zaleze a sedne si a je tam prostě takhle přikovaný ke svému místu. Ale samozřejmě vždycky záleží na prostorových dispozicích, ale i na tom stylu výuky, takže určitě se nedá říct, že jedno řešení je lepší nebo horší. Je to opravdu vždycky o tom podívat se na to, jakým způsobem učím, jaké využívám různé metody, jak aktivizuji ty žáky a podle toho volit řešení. Hnízda, řady, ten klasický ostrůvek, který známe z informatických učeben, nebo i třeba účko. Takže určitě tam vždycky je to otázka vybrat to nejlepší řešení pro vaši školy. Tady bych chtěla jenom připomenout, že koukat nejen na to, jak bude ta učebna takhle vypadat, ale hodně se soustředit na pracoviště učitele. A on to zmiňoval v úvodu Filip Kuchař, že je důležité to pracoviště toho učitele, protože nakonec o tom, jak moc se ta učebna bude využívat, rozhoduje to, aby se tam tomu učiteli v tom pracovalo dobře. To znamená, tady vidíte přesně dva monitory, případně vizualizér. A já ještě zmíním,
byť to není věc jenom pro učitele, ale i pro žáky. A to je určitě nezapomínat ani v těch jazykových nebo multimediálních laboratořích na nějaký centrální zobrazovač. Ať už je to interaktivní tabule nebo displej, ale je to proto, že někdy se říká, jo, tak všichni mají před sebou počítače, tak nepotřebujeme tam už mít žádnou tabuli, nebo se to nakonec řeší tím, že se promítá někde bokem na zeď malinký obrázek z projektoru a podobně, ale pořád ta tabule je centrem té třídy. A byť pracujete v jazykové nebo počítačové učebně vlastně, tak pořád vlastně celá ta hodina není o tom, že všichni koukají jenom do toho monitoru, ale pořád střídáte různé typy výuky, frontální, skupinová, individuální, různé metody práce. Někdy je tam prostě část výkladová na začátku, pak je nějaké procvičování. A tyhle ty všechny věci, které vy jako učitelé znáte mnohem lépe, co v té hodině děláte, se vám vlastně bez té tabule dělají mnohem hůře, takže určitě nezapomínat při tom, nesoustředit se jenom na ty počítače, ale pamatovat i na tyhle ty věci, pořád je to učebna. Tak, já vám potom dám odkaz na video právě do chatu, kde se můžete podívat na takové představení, takové vzorové jazykové učebny, právě jaké všechno vybavení tam je. Ale určitě teď se nebudeme zkoušku už pouštět přes sdílení, ale můžete se pak na to podívat. Samozřejmě hardware je jedna věc, druhá věc je ten software, to prostředí. Jednak je to nějaké prostředí, přes který ten učitel to prostředí, tu jazykovku ovládá, páruje, spojuje ty studenty a podobně. Tam jenom pokud jste tu někteří, kteří máte už Robotel, Smart Class, tak jenom chci říct, že od 18. března, což je za nějaký ani ne 14 dní, je k dispozici pro Českou republiku nová verze 7, která je zase samozřejmě mnohem přehlednější, sladěnější, má tam nové funkce, tak když tak se dám jenom ozvěte kvůli upgradeu, takhle toho využiju. Ale jinak samozřejmě je to prostě důležité se podívat na to prostředí pro toho učitele, přes které to ovládá. Jednak to prostředí a pak to výukové prostředí, to znamená, zde máme k dispozici nějaké šablony aktivit a jsou tam aktivity, které už využívají umělou inteligenci, třeba na trénink výslovnosti nebo na doplňovačku. A mnoho těch aktivit je vlastně samovyhodnocovacích, takže učitel šetří čas a žák zase může mnohem víc procvičovat i procvičovat doma. Samozřejmě vždycky si může učitel tvořit aktivity vlastní podle Oxfordu, podle Cambridge a jiných. Součástí toho je samozřejmě i obsah, jsou připravené učebnice pro angličtinu, němčinu, španělštinu, zejména pro němčinu, španělštinu to vidíme jako zajímavé, protože tam toho obsahu není tolik, na rozdíl od angličtiny. Takže pro ten druhý cizí jazyk. A samozřejmě, aby to nebylo o tom, že ty učebny jsou sice krásné, ale prázdné, ale aby takhle žili, to jsou opravdu reálné fotky z českých škol, Pohořelice, Křižík v Praze, tamhle v Ostravě, Ahol, Bílovec a podobně. Tak je to nejen o tom vybavit tu třídu, ale opravdu o tom, aby se s tím pracovalo. To znamená, potřebujete školení pro učitele, potřebujete ten obsah, samozřejmě potřebujete, aby to pak všechno fungovalo a podobně. Takže vždycky jako přemýšlet i o tom, co bude dál, až se ta učebna spustí, aby vám nezůstala jenom krásná, nová, ale prázdná učebna. Tady bych vás chtěla pozvat, proto, pokud vás to zaujalo a chtěli byste vědět víc, tak jednak budeme mít teď 9. dubna workshop, kde představíme právě ty nové funkce robotu, ty nové možnosti, ty výukové aktivity, jako je doplňovačka s pomocí umělé inteligence, kdy můžete ty věci nejen napsat, ale i namluvit a ono vám to vyhodnocuje, tu správnost té odpovědi a podobně, nebo další aktivity. Tak zároveň plánujeme na květen letošního roku takové regionální setkání. Pořádali jsme to loni na jaře a když jsme opravdu objeli takové regiony a tam si to ukážeme prakticky v té konkrétní učebně. Jak pro učitele, kde se budeme bavit o té výuce, o těch aktivitách, tak vždycky tam máme sekci s naším kolegou Petrem Henrichem, naším specialistou technickým pro Robotel, pro vás, který máte na starosti tu technickou správu těch učeben
a tam se můžete právě pobavit o tom, jak to co nejlépe i zaintegrovat do té infrastruktury školy, do sítě, na co přemýšlet, na co si dát pozor a podobně. Takže pozvánka, zase dám do chatu odkaz na webinář anebo na portále veškole.cz, budou určitě brzy termíny těch regionálních setkání a nejlepší je ne to jenom poslouchat, ale i pokud třeba to jazykovce uvažujete, se jít do některé podívat a vyzkoušet si to. A tady ještě odkaz na web robotel.cz, kde najdete všechny informace a kontakty, ať už na mě, a nebo zase na robotel.cz, kde se to stane ke mně a k mým kolegům, kteří se věnují jazykovým laboratořím, a jakékoliv dotazy rádi zodpovíme. Moc děkuji, díky moc. Během vašeho vstupu tady byl jediný dotaz, který je takový hodně jakoby globální tady během celého setkání, jak napsat výběrové řízení nediskriminačně, když chceme takovouhle učebnu, kterou tady u vás vidíme. Tak obávám se, radši bych se do odpovědi teď nepouštěl, nechme si to nakonec, ale myslím si, že proto jsme pozvali dneska i projekty tady z Prahy, CIF a podobně, že nějaká možnost zkušenost vlastně sdílení toho, jak třeba z pozice toho projektu eCAP jakoby připravit to výběrové řízení, tak to si myslím, že můžete tohle sdílení využít. Zeptám se, před časem tady byl dotaz na hygienické normy pro sluchátka. Paní Melíšková, nemáte odpověď, když jste zvedli téma jazykových učeben, jestli jako řešíte při dodávání do těch jazykových učeben i vlastně parametry těch konkrétních sluchátek a nějaké hygienické normy. Tak vím, že se na to dneska někdo ptal tady. Jo, takže přiznám se, že takhle nevím. Určitě jako jsou to výhodou tady těch věcí, že jsou to věci, které jsou dělané opravdu pro školství, takže nějakým způsobem odpovídají tomu školnímu použití, ať už z hlediska právě přesně té robustnosti a toho, co s tím jsou schopni ti žáci dělat, tomu školnímu prostředí. A nemáme, koukám ještě tamhle na Davida, nemyslím si, že s tím řešíme nějaké problémy, že bychom řešili. Během covidu jsme dodávali nějaké dezinfekční ubrousky, myslím. Ale jinak ne. Sluchátka jsou odtíratelná běžnými hygienickými ubrousky, takže jsou prostě ošetřovatelná a dej se odtírat. Jo, jestli to školy... Jo, díky. Díky. Já myslím, že tady spíš byl dotaz asi na to, na ten technický parametr těch sluchátek, jo, jak mají být hlučná, jestli prostě děti, jak dlouho to můžou mít na uších, jo. Tady podle mě ten dotaz směřoval k nějakým hygienickým normám, ale to nechme. My tady dneska máme i kolegy z IT Guru, už jsem je zaúkoloval, aby zkusili najít odpověď a třeba nás překvapí na konci dnešního kólu, nám to řeknou. Moc děkuji za váš vstup, paní Melíšková i panu Lešovi. Teď bych dal prostor panu Lukáši Janku, jestli je tady s námi za Moravia Consulting, že se připojuje z dovolené, tak stihnu. Jste tady s námi. Ne, myslím, je to vaše 10 minut, sdílení obrazovky jsme včera zkoušeli, takže pojďte na to, díky. Doufám, že vidíte obrazovku. Ano, ano, vidíme, stěle. Děkuji za pozvání, jak už bylo řečeno, mé jméno je Lukáš Janku. A připravil jsem si pro vás krátkou prezentaci učeben, který dělá vlastně naše firma. A jedná se o multifunkční učebny. A protože v dnešní době si myslím, že odborný učebny, a tedy ty multimediální a takový, vzhledem k tomu, že školy mají dost potíže vlastně s prostory, s kapacitou umístění a tak dále, tak je přežitek a řekl bych, že je lepší udělat jednu multifunkční učebnu, která poslouží více předmětům nebo obecně je použitelnější za mě. A tyhle učebny se jmenují vlastně Medialaby, je to normálně evropsky používaný název tyhle učebny. A tyhle učebny jako takový jsou vlastně navrženy tak, aby usnadňovaly spolupráci všech těch studentů a napříč různými obory. Tyto učebny obvykle disponují specifickými vybaveními právě vhodnými na tu novou informatiku, takže od 3D tisku, robotiky, různé gravírky a tak dále. Fakt tady bavíme o těch moderních technologií, které jsou teďka využívání, virtuální realita a tak dále. A v těch našich učebnách, jak vidíte, tak jsou používané právě ty hnízda. A vy vidíte vždycky, že to hnízdo je vlastně proces studentů v rámci téhle učebny. A ty stoly jdou rozložit do jednotlivých stanovišť, do jednotlivých stolů pro jednoho studenta. Co je tady velká výhoda u těchto stolů, tak ty stoly jsou a navíc mají tu horní desku vlastně sklopnou, takže jsou stohovatelné stejně jako ty
a židličky, které k tomu bývají často, takže během chvilky a je možnost ten místnost celou přetvořit a udělat volnou plochu tím, že ty židličky a stoly obsluhujete a dáte někam na bok. Obecně pracujeme s tím, že vyslechneme vlastně, co škola má za požadavky na tu danou učebnu. Podle toho vlastně jdeme a vytváříme a prostor na míru. Jak už zaznělo, tak někteří kolegů, konkurentů používají a většinou nábytek, který je nějak definovaný a dělají ho ve velkých počtech. Tak je u nás velká výhoda. My pracujeme všechno, děláme na míru. Nemyslím si, že tím, že děláme jeden kus, tak je to o tolik dražší. Naopak, a si myslím, že díky tomu se dá využít mnohem líp ten prostor v dané třídě. Například táhle třída měla požadavky až na vlastně nějakých 28-30 studentů. Tím, že je to opravdu relativně malá nudle, ale tím, že jsme vytvořili dlouhý stůl, kde jsou napevno dané stanice výkonnější na 3D modelování a tak dále, tak jsme vytvořili obrovskou pracovní plochu. Některé školy mají dokonce požadavky na televizní studio a podobně, takže takovéhle stavy se dělají. Obecně ten Media Lab jako takový tak pracuje s tím, že má různé ty koutky, kde jsou různé zóny. Dá se to oddělit a i vlastně tou podlahou, že i musím být tady barvě. Tady už je vlastně to být těch realizací. Pardon, můžu vás poprosit, jak tam vždycky kolísá mikrofon, nevím, jak ho používáte, tak jestli byste se teď... Ne, já mám normálně jenom v noťasu. Dobrý, bezvěstná, jenom, že vždycky to se zatemní a otevře ten zvuk, takže... Tak možná mi kolísá, hlas, jak jsem nervózní. V pořádku, všechno běží dobře, díky. Jo, tak tady je pár fotek vyloženě těch realizací. A jak vidíte, tak na stěně a na podlaze je použitý vlastně podlaha a polep s designem, aby to dotvořilo ten futuristický nádech té učebny. A je tam spousta dalších drobností. Vidíte už robot stolků s mantinely. V těch nich využíváme často právě tady ty boxy, případně je to možnost na uložení těch Lego boxů. Takže super věc, která vlastně vám ušetří vymýšlení, kam dávat a Lego. Spousta škol jich má hodně. A další příklad to učebně realizované. A vidíte, že ty prostory jsou otevřený a je tam možnost fakt té dobré spolupráce mezi těma různými hnízdama, případně to variabilně změnit podle požadavku té výuky. A aby vlastně ti členové týmu se spojili do jednoho velkého týmu a spolupracovali. Vidím tady vlastně na tom předchozím týmu, jste viděli zase taky all-in-one zařízení s 3D skenerem a rozšířenou pracovní plochou. Takže opravdu využití těch moderních nástrojů. Takže právě používáme ten stůl na tu robotiku, aby vlastně ty roboti nepadaly po zemi a opravdu se využívaly na tom daném místě, co je potřeba. Většina toho nábytku je mobilního, takže jednoduše se dá posunout někam bokem, případně vyvést úplně z učebny, aby tak vznikla velká pracovní plocha. Těch možností je spousta, vždycky je to o tom, co škola potřebuje a s tím pracujeme a podle toho dál se to tvoří. Tady dojedu, bude videíčko ještě z jedné učebny. Tady je vidět skutečně právě klíčovacího plátna, takže i takové věci se dají vymýšlet, 3D tiskáry, laserovačky. Opravdu je to hodně variabilní a je to o těch požadavcích té dané školy. Tak to je tady ta malá učebna. Toho prostoru nebylo příliš, ale vlezlo se tam spoustu úložného místa i s pevnými stanicemi výkonnými. Aby tam bylo dostatek studentů. To je za mě asi, ale to nebylo až moc rychlý. Asi takhle všechno. Je prostě,
to bylo nějaký plus minus 10 minut. Takže děkuji za pozornost a kdyby měl někdo nějaký dotazy, tak dejte na mě kontakt. Děkujeme, díky. Poprosím pana Heinze, aby se připravil. Tady to zkusím zaktivizovat naše kolegyně z Rostock, že jsem vás trošku dneska zaúkoloval, že si dneska jdete pro spoustu informací, tak jestli nemáte dotaz na našeho prezentujícího, případně na nějaké další. A jinak bychom kolem páté měli končit, takže bych využil toho, že vám teď všem moc poděkuju, že jste dorazili a kdybyste se náhodou přesně v pět odpojovali, protože to tak akorát bude končit vstup pana Heinze, tak vám dávám ještě do chatu takový dotazníček rychlé zpětné vazby. Budu rád, když vyplníte a až budeme celou akci uzavírat, tak vy, co jste byli přihlášeni v našem systému v NPI, tak ještě dostanete od nás vlastně dotazník přímo zpětné vazby, kde případně budete moct doporučit témata do dalších DigiZoomů a případně se na něco zeptat. Takže díky moc a vím, že jsem vyzval tady Rostoky, jestli si chtějí vzít slovo, ale pokud ne, tak dáme prostor přímo panu Heinzovi. Tak co, paní Jelínková? Jak to zatím na vás působí? Něco, nějaká otázka? No, my zatím tady jenom máme takový komentáře mezi sebou k těm stolům, k tomu vybavení, takže to my to konzultujeme, ale myslím si, že zatím nemáme dotaz takhle do éteru, ale sledujeme to a velice kriticky, nebo ne ve špatném slova smyslu kriticky, ale sledujeme to. Rozumím, rozumím. Možná vás nejvíc bude zajímat přesně, jak napsat to výběrové řízení, aby vlastně ty řešení šly bez realizovat, s čem už jako rozumím, ale tomu můžeme pak se věnovat v těch individuálních konzultacích. Můžete všem našim účastníkům napsat a připomenu, že v rámci DigiKoalice vlastně funguje katalog těch našich organizací, jsou tam kontakty přímo vlastně na všechny organizace, které se věnují podobné podpoře. Tak, vítám našeho posledního hosta za firmu Boxed. Pane Heinzi, je to vaše a omlouváme se, trošku jsme přetekli, takže zůstaneme chvilku po páté, ale kdo se pět budete odpojovat, tak moc děkujeme, že jste dneska tady byli a díky za všechny zpětné vazby, aby jsme další podobnou akci mohli udělat ještě lepší a teď je to vaše, pane Heinzi, díky. Dobrý den, zdravím všechny, do Rostock zvláště, protože mě do školy Zdenky Braunerové chodí Tereska Vašík, má dvě děti. A jinak škola Rostock je jedna z mých referencí, protože vlastně v minulém programovém období jsem IROP na konektivitu na hlavním náměstí a na učebny fyziky prostě realizoval úspěšně, i včetně těch výběrových řízení, byli jako zkušený projekták, vím, že výběrové řízení je vždycky to nejužehovější, ale při dobré vůli a Masarykově heslu prostě nebát se na krásce určitě i výběrové řízení dá zvládnout. Co bych chtěl říct, na začátku se samozřejmě ještě dopředstavit Ludvík Heinz, ale tady na půlce jsem teda i možnou Petrou a ještě se synem teda tady ještě do školy nechodí, ale už mu teď školu stavíme, protože jsme získali malý grant i pro sebe, takže stavíme malou školku a teda synovi. Ale tím si trochu říct si v úvodu, že pokud o grantech a o projektech hovořím, tak se z vlastní zkušenosti. Tahle fotka je týden stará z našeho mlýna. My jsme si před lety udělali takovou, jsme s ženou udělali takovou nerozvážnost, že jsme si koupili 300 let starý mlýn v Kačici, tady okres Kladno, a přiděláváme ho na vzdělávací centrum. Tohle je fotka z vlastně ze sálu, který je na dvě patra. Nahoře je vzdělávací místnost, dole je makerspace. Řešíme to vlastně jak z vlastních zdrojů, tak máme i na to nějakou dotaci, konkrétně z Ministerstva průmyslu a obchodu. Neboli granty totiž, jak je častým tématem a možná řada z vás po té inspiraci za celých ty dvě hodiny máte kde vzít peníze, tak já vždycky říkám, že opravdu zdroje jsou, jo, granty jsou. Máme zkušenosti s granty třeba z životního prostředí, ze spravedlivé transformace nebo z mezinárodními granty Interregy, nebo před chvílí mě tady za oknem jezdí nějaké traktory, teda nové, jeden za druhým, celá kolona, jsem tady v množství. A mám zkušenosti z granty ze Zemědělského investičního fondu. Jo. Ty traktory s tím podle mě mají nějakou zkušenost, ale já teda jsem z toho Zemědělského fondu řešil už několik odborných učeben nebo třeba nějakých systémů, takže i tam jsou peníze. Jo. Opravdu ty zkušenosti jsou a tenhle ten blog řeknu s tím, že opravdu umím mluvit i z pohledu příjemce, konkrétně třeba tady v tom Mlýnu, to dobrodružství realizovat evropský projekt i klidně včetně veřejné zakázky jsem několikrát zažil sám na sobě, takže když o tom mluvím, tak opravdu z vlastní zkušenosti.
čím přicházíme? My se na to vždycky díváme v nějakém trojúhelníku a jedna věc je opravdu ta strana těch příjmů, o té už jsem mluvil. Ale díváme se i na to ze strany nějaké realizovatelnosti. Přece jenom, aby v čase, v penězích, ale i dle potřeb výuky se to dalo provést. A je celkem jedno, jestli to učím na jazyku, o kterých mluví kolegové, nebo tady bylo mnoho řečeno o Future Classroom Labu, prostě nějakých multifunkčních učebnách, a nejenom pro novou informatiku, ale i pro další předměty, kde se učí ty prostě podporované klíčové kompetence. Takže určitě ta proveditelnost je důležitá, ale ještě tam do toho dávám jeden rozměr a ještě se ho jednou dotknu, a to je výroba tady v České republice. Já na to dost často opravdu apeluju všude, kam přijdu, protože opravdu v médiích to vnímáte, že HDP téhle země za posledních N čtvrtletí zpátky je téměř nulové. Tohle to máme všichni v ruce a ti z vás, kteří hospodaříte, jestli se státními nebo evropskými nebo jakými penězmi zvláště, takže pozor na dovozy, pozor na dovozy z daňových rájů přes firmy tam působící. Jo. Prostě třeba ještě nejhůř z Národního plánu obnovy, to mě vždycky hrozně se ošívám, protože Národní plán obnovy je přece ta obnova, ta přidaná hodnota, takže se vždycky dívejte na to, kdo odkud kam, a to se snažíme. Ale samozřejmě se snažíme inovovat, vždycky říkáme za tu značku IT ve škole, jsme vaši partneři, provozujeme příměstské tábory, kroužky, vzděláváme, takže to je doména mé manželky, máme prostě tým lektorů a pedagogů, neboli když mluvíme o nějaké technologii, tak se vždycky ptáme, kdo a co a jakým způsobem by tam chtěl učit, a podle toho se zvažuje a hledá ta kompromisní optimální varianta. Samozřejmě vždycky se to musí vlézt do těch prostor a do těch financí a do toho času. Naznačil jsem, že zdroje jsou. Tady je odkaz na web IT ve škole, kde máme monitoring dotací, kde to průběžně aktualizujeme, protože to se dlouhodobě zlobím a dlouhodobě nabízím třeba Petrovi Polívkovi pro školení IT guru, aby opravdu rozuměli i jiným grantům, než je Národní plán obnovy v tomhle roce propast, takže aby uměli vám, když po školách chodí, a prostě tak, aby uměli poskytovat prostě informace o dalších grantech opakovaně tady veřejně. Do nahrávaného hovoru nabízím pomoc, prostě aby jsme zvyšovali povědomí právě o těch interezích, o těch zemědělských fondech. I tam jsou opravdu zdroje pro školy, když tak na to máme tady ten web, ale jinak já kdykoliv, jakkoliv v tom se snažím vždycky pomoct, protože opravdu zdroje jsou, jenom je potřeba prostě umět hledat. Tady odkaz i na web, kde to aktualizujeme. Co se týká těch řešení, které doporučujeme, bylo tady v předchozím vstupu něco řečeno o výškové stavitelnosti, myslím si přesný opak, přece jenom ta malá revize RVP skrz tu informatiku, na základních školách máme informatiku od 4. do 9. třídy, takže od těch maličkých dětí, že v té 4. třídě až malém po ty skoro dospělé, prostě v té 9. jsou tam velké rozdíly, nejen věkové, ale i výškové, takže určitě stoly třeba pro novou robotiku nebo pro novou informatiku nebo i prostě nějaké multifunkční, určitě doporučuji výškovou stavitelnost. V mnoha případech to je řešitelné, ty lineární motory už jsou dostupná věc a potom prostě se z toho dá opravdu lecos vytvořit. Taktéž určitě podtrhnu všemi 10 mobilitu, přestavitelnost, aby to nebyl jeden frontální uzavřený systém, ale aby se dál využívat více účelům. Má to i druhý pohled na tu věc, ještě se znovu dotknu toho Národního plánu obnovy, a to je, pokud je to mobilní, není to pevně spjato prostě s budovou, tak je to určitě snáze financovatelné jak z NPO, tak ze Šabon. Tak teď se tím snažíme dlouhodobě přemýšlet. Už i David Plešinger, se kterým mohle spolupracujeme, tak ukazoval nějaký náš nabíjecí stůl, který je na kolečkách. Ale opravdu použiju takový příměr z filmu Pelíšky, kde to bylo s tou rajskou. Tak opět, kdybych chtěl třeba konkrétně z Národního plánu obnovy teď z prevence digitální propasti koupit nabíjecí box, tak se věřím, že všichni shodneme, že to je příslušenství mobilnímu zařízení. Ale já zastávám názor, že i ten na ten stůl, tak kdybych použil tu větu, co vidíš, tak já určitě vidím nabíjecí box, prostě, který je neinvestiční, který je po 40 000 korun. Neboli i z těch dostupných grantů, které máte všichni na stole, tak určitě se dá dovybavovat prostě prostředí. Protože asi se shodneme, že už je ve školách velké množství mobilních zařízení. Nakonec si z Rostok to bylo řečeno a to je prostě příklad prostě všech škol, prostě po třetí propast, když předtím byla vlastně dotace rok předtím na
za 20 tisíc pro každého pedagoga na mobilní zařízení a to se potkalo se šablonami 2x3x2, kdy se byly ty balíčky po 10 zařízeních, tak to jsou velké stovky zařízení malé na školu. Takže určitě je tématem to nerudovské kam s tím, propojení, bezpečnost, variabilita, vzájemná funkcionalita. A i tohle je naše doména, že se na to díváme opravdu nejenom z pohledu té výroby a ještě znovu tady zmíním tenhle ten graf, který prostě o té se v noci zdá a je mi to hrozně líto, že v době, kdy tady opravdu IROP, máme tady všechny možné granty, ale máme tady ten národní plán obnovy, který je vlastně navíc, tak vlastně HDP téhle země dosahuje nových prostě výsledků, to je prostě, s tím bychom všichni, co máme trochu možnost, se pokoušeli s tím každý den něco dělat, takže věřím, že i tohle to třeba ten rapel někomu dá brouka do hlavy a dívat se opravdu, kdo odkud kam. Takže tohle je náš pohled. Nejsme úplně vázáni na jednu technologii, na jednu značku, protože neexistuje ideální značka, jo? Neexistuje ideální technologie. Vždycky je to o tom, kdo tam bude učit, co bude učit, co snese ten prostor. Takže takhle se snažíme fungovat. Máme tady odkaz na nějaká videa. Já dám taky videa do chatu, případně na náš YouTube kanál. Prostě co určitě zmíním, že máme u sebe i tu nejenom realizační partu, ale už i tu stavební partu, takže pokud je potřeba udělat elektroinstalaci, nové prostě rozvody, udělat nové podlahy, opravit omítky, udělat podledy, tak to řešíme vlastníma lidma. Je to určitě cesta se příznivce prostě ty učebny, jak to jenom zákon o veřejných zakázkách snese řešit na klíč. Taktéž máme svoji ostrovní učebnu, vždy bylo řečeno venkovní učebně. My máme zatím prostě 3 sezónní variantu, ale intenzivně pracujeme na celoroční variantě. Zastáváme principy ostrovních systémů, takže aby to fungovalo bez vlastně využití extra zdrojů, primárně na využití obnovitelných zdrojů energie. Takže ta naše učebna má větrnou elektrárnu, malou přečerpávací elektrárnu, má 4 fotovoltaické panely, je taktéž variabilní, máme ji postavenou taktéž už na několika prostě místech a v IROPech je to na celé řadě míst. Výhoda je, že ta základní varianta stojí 1 milion korun, takže stojí vlaze do zakázek malého rozsahu, které mají při tom soutěžení prostě jakousi větší snadnost. Jak tedy fungujeme? Vždycky na začátku je myšlenka a je potřeba prostě vědět, co byste rádi. Pak to prokonzultujeme, najdeme tomu něco podobného, co jsme realizovali. A poté je to ten proces opravdu vytvoření projektové dokumentace, vytvoření rozpočtu, vytvoření stavebního rozpočtu, je-li tam nějaké stavební řízení, tak zvládnutí stavebního řízení. Pak je to grant, žádost o grant, pak je to výběrové řízení, to je takové si vákuum prostě a případně je-li dobře připravená dokumentace, tak může být realizátorem vlastně kdokoliv, takže vždycky dbáme na kvalitu té dokumentace, to je určitě důležitý, je prostě jakási v dobrém slova smyslu ochrana pro to, aby se prosoutěžilo to, co škola skutečně chce. Takže tak a potom samozřejmě dbáme na dlouhodobé partnerství, takže se, tak jak jsem jako začal, tak se jdu dostat vracím. Já jsem v roce 2022 byl za paní ředitelkou Janou Škovou, zpracoval jsem projektu Fishy právě na Future Classroom na učebny. Nějak potom proběhla komunikace směrem o tom, že toho má zřizovatel teď nějak hodně, ale pořád jsem tady, paní ředitelka mě dobře zná, když byla třídní učitelkou dcery v první, druhé třídě, když se stala ředitelkou. Takže prostě velmi rád se do Rostoku opět vydám, jezdím tam často. Takže tak, to bylo takhle ode mne, dám do četu ty odkazy, jinak budu rád klidně. Pokud byste chtěli jenom někdo třeba poradit o nějakém grantu, tak po nic nestojí, mě ta práce opravdu baví a naplňuje a prostě máme opravdu jedinečnou příležitost, která se asi už v tom období po 27 nebude opakovat, že bylo takové množství prostředků. Jo, to se už asi nestane, takže ji prostě využijeme a prostě dělíme ty učení krásné, protože to, ty děti si to určitě zaslouží. Tak to je tohle ode mne. Moc děkujeme. Akce měla oficiálně v 5 hodin skončit, takže díky, že tady ještě v tak velkém počtu zůstáváte. Dovolím se ještě zeptat se, jestli někdo máte dotaz na pana Hanze, aby jsme neochudili vlastně vás o nějaký dotaz. Zatím jsem v chatu nic neviděl, ale než se ještě nějaký dotaz objeví, tak v rámci už uzavírání akce znova vás poprosím o zpětnou vazbu. A ještě jsem chtěl říct, že tak, jak jsme začali těmi Future Classroom Lab učebnami,
tak jsem zapomněl říct, že vlastně European Schoolnet, který v rámci tohodle řešení nabízí všem učitelům v Evropě vlastně se přijet nechat inspirovat, tak vlastně v České republice kontaktním místem pro tento projekt Vyluče krásu mlep je Dům zahraniční spolupráce. Kolegové se nemohli dneska zúčastnit, ale připravují různé podpůrné materiály a nějaké případové studie ze dvou škol v České republice. Takže tohle pak budete mít k dispozici a určitě můžete i v rámci českého internetu najít vlastně nějaké příručky k tomuhle řešení. Za NPI ještě mám jeden vzkaz. To, co jsme dneska všechno probírali, ve škole řeší samozřejmě ředitel školy s celou sborovnou, ale specifickou roli tam mívají ICT koordinátoři a školní IT správci, zvlášť když jde o techniku. Takže vám chceme s kolegy z NPI vás pozvat, že v rámci různých kvalifikačních studií nabízíme možnost v NPI získat vlastně kvalifikaci ICT koordinátora. To rozjíždíme na krajských pracovištích od nového školního roku, ale to, co pro vás může být zajímavé, tak jsme se pustili do takové, říkáme tomu aktualizační studium, že vlastně jednou za 3 měsíce budeme nabízet vlastně skupince lidí, kteří třeba tu kvalifikaci IT koordinátora získali před 10 lety, tak aby si mohli v našem takovém jakoby drobnějším aktualizačním kurzu prostě trošku osvěžit novinky, trendy, třeba i zrovna z téhle oblasti, kterou jste dneska viděli. A vlastně tyhle všechny nabídky pak budeme mít na webu, který vám pošleme, který budeme spouštět do týdne 3 do 14 dnů a pošleme vám jeho odkaz potom v materiálech. Tak. Jestli je dotaz na pana Heinze, nevidím tady, takže pane Heinzi, moc děkuji, že jste dorazili. A v rámci uzavírání ještě bych poprosil o jedno slovo, o pár slov pana Petra Polívku. Petře, ty seš koordinátor celé sítě IT Guru. Dneska si viděl, co všechno tady poptali školy, řekli vlastně firmy, tak jestli máš nějaký komentář a vlastně i to upřesnění toho, co vlastně IT Guru mohou a nemohou. Myslím, že to tady jako stojí za to zmínit, protože samozřejmě my tu službu nabízíme v rámci nějaké jakoby dost jasně určené objednávky systému, ale samozřejmě naši pánové a konzultanti reagují na různé poptávky ze škol a snažíme se vždycky nějaké řešení najít. Ale poprosím tě, Petře, o tvůj komentář, jak to dneska pro tebe bylo přínosné a pak budeme uzavírat celou akci. Tak já děkuju. Já děkuju hlavně tobě, že jsi vůbec dokázal udržet ten čas, protože těch informací je strašně moc a já jsem moc rád za to, že firmy vystoupily dneska a všichni měli vlastně zajímavý téma. Co se týče nás jako IT Guru, tak já bych chtěl jakoby požádat, abyste se nebáli za školy prostě na nás obracet, protože tady to opravdu bylo ve velké rychlosti, i když jsem rád, že i my jsme zase načerpali nějaké zkušenosti o tom, jaké jsou možnosti vlastně vybavení těch tří. A s tím mi dokážeme pomoct určitě je spoustu dotazů, co jsem tady odchytil, je na různé datové vybavení a možnosti vůbec, když uděláte takovou krásnou třídu, tak aby všechno dobře fungovalo. A vlastně IT Guru může zdarma provést se vaší škole vlastně takzvaný IT audit, který se snažíme ve školách nabízet, má to obrovský úspěch. A my jsme ochotní samozřejmě a schopni s vámi tu školu projít a kouknout se vlastně, jaký máte možnost datové připojení, jak máte nastavenou Wi-Fi, jak máte nastavené celkově třeba správu těch zařízení. A všechno tohleto vám poradit, aby vám potom takováhle krásná učebna sloužila. A za další, co bych ještě jako rád odpověděl, je, že my jako IT Guru se snažíme se zaměřovat na tu technickou pomoc, což znamená, že se pravidelně školíme v těch technologických oblastech, ale máme zájem i o to, aby jsme věděli co nejvíc o potom té sekundární podpoře, což jsou finance vlastně do těch škol. Takže jsme pravidelně školeni vlastně ze strany jak NPI, tak ministerstva školství o tom, jaké granty a případně zapojit i roku a tak vznikají. Takže my jsme v tom naprosto kovaní, jo, ta naše přidaná hodnota jinde, ale vždycky jsme se schopni té škole říct, jaké ty možnosti jsou, co se týče financování, případně dohledat ve spolupráci s dalšími orgány. A momentálně vlastně budeme zase řešit digitální propas, o kterém mluvil vlastně i pan Heinz. Já bych strašně poprosil školy, aby
četli ten věstník, protože je tam opravdu všechno popsané, co se smí a co se nesmí. A je to standardní problém, že se nakoupí zařízení a potom není možné je vlastně do té výzvy doplnit. Takže je spousta zařízení, které, i co se mi zase chce nabíjecí stůl a tak dále, tak je moc pěkný, věřím, že to uplatnění má, ale musí mít nějakou, návaznost na ty, nebo chci říct tu návaznost na ty zařízení, které se kupují. Protože ty digitální propasti jsou ty zařízení dané. Jsou notebook, tablet, mobilní telefon a to příslušenství se kupuje vždycky k němu, ne samostatně. A i tohle jsme schopni my jako IT guru s každou školou konkrétně probrat, že každá škola bude individuální, je individuální, jsme za to rádi. A ta naše snaha je, aby jsme pomohli vlastně vybrat to, co potom je v souladu s tím věstníkem. Takže i v tomto případě se na nás prosím obracejte. Nebudu to dál protahovat, moc děkuju za ten formát celkově, kde byla dneska spousta účastníků a jsem rád, že se to nahrává a bude se to moc šířit dál. Děkuju. Já díky moc. Mně se nechce teď už spouštět diskuzi, když jsme to měli v programu, ale ptali jste se průběžně, takže možná pár minut, jak tady ještě zůstaneme po tom oficiálním ukončení akce, až se i vypne záznam. Za mě osobně ještě jsem slíbil, že paní Jelínkové a ze Šerostoky se budou moc tady nějakým způsobem zeptat třeba nebo nechat si poradit k nějakému prvnímu kroku. Vím, že jste už komentovali před chvilkou, ale chtěl bych vám taky poděkovat, že jste tady s náma byli. Jestli teď si chcete ještě vzít slovo, určitě můžete. Co třeba teď vidíte jako nejbližší krok, s čím byste potřebovali pomoct od NPI, tady od firem, od různých organizací, klidně jeden pocit, tady jestli byste pozdílili. A moc díky, že jste tady s námi byli. Díky. Za nás určitě rádi využijeme nabídku IT guru, protože přesně pomoc, jakoby vytipovat, co teda všechno už máme, co je s tím dobrý udělat a jak s tím máme dál nakládat, si myslím, že pro nás strašně důležitý. Protože my něco děláme, ale nejsme si úplně jistí, že to je správně. Jo? A navíc, jak to furt přibývá, tak si myslím, že tohle je přesně to, co bychom potřebovali, je vlastně vidět ty možnosti, které nabízejí firmy. Takže za nás... Je to pro nás dobrý krok do budoucna a určitě vás oslovíme ještě. Máme to i dovolené od paní ředitelky a určitě se spojíme. Ještě jste mi trošku nahráli. My jsme v lednu spustili v NPI výzvu, které říkáme DigiAkce a vlastně je to formát, kde si každá česká škola může říct vlastně o nějaké zdroje na lidi, na lektory, na to, aby vlastně dvě, tři školy udělali spolu sdílení vlastně k čemukoliv, co se týká digitálního vzdělávání. Přihlásilo se nám ke konci února 80 škol, ty akce jsou velmi různé, ale dokážu si představit, že i to téma vlastně, jak vlastně nějakým způsobem udržitelně mít vlastně v pořádku všechny ty věci kolem vlastně toho prostoru ve škole, s jakým obsahem tam chodit, takže jak vlastně fungují jazykové učebny na různých školách, když se tady kouknu na ty témata, co tady zazněly, takže určitě najdete na našem webu nebo nám napište. Já se s vámi rozloučím, moc děkuju, že jste byli připojeni, využijte kontaktu na všechny dnešní přednášející. Když si nebudete vědět rady, koukněte na web revize.edu.cz, případně firemní partnery, co poslouchali, i třeba ze záznamu, tak na webu digikoalice.cz najdete možnost, jak se připojit do skupiny organizací, firem, neziskových organizací, výzkumných pracovišť, které se věnují digitálnímu vzdělávání. Členství v Digikoalici je zdarma a i nám se i po minulém Digizoomu stalo, že nám někteří psali, jak to, že jste nás nepozvali, tak prosím vás, my jsme pozvali všechny, tím, že jsme to šířili přes Digikoalici, ale samozřejmě ten formát není natahovací, ale kdyby se nám příště přihlásilo 20 subjektů, 20 firem, tak to třeba nějak rozdělíme, uděláme jednání v breakout roomech, určitě nějaké řešení najdeme. Moc děkuju všem, co jste vystoupili a poprosím tady naše zázemí, aby vypli teda nahrávání. Loučím se i s těmi, co byli na záznamu a ještě tady chvilku zůstaneme na nějaké rychlé dotazy a loučení, řekněme, osobně na takovéto setkání u kávovaru. Kdybychom se viděli osobně, teď by byl networking a kávovar, to vám bohužel nenabídneme, ale můžeme se rozloučit aspoň takhle neformálně. Tak díky, že jste tady byli. Naschledanou.